pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Jsme všichni ve vysílání, já vás vítám, vítám pana VK, vítám i tebe Vítku, ahoj. Já tě zdravím, Helenko, a mluvám se za trošku zmatečný začátek, kdy viděl jsem, že budeme ve vysílání, tak to hned zákeřně, myslel, že budeme ještě během písničky povídat mimo, takže omluvám se a zdravím všechny, zdravím tebe, zdravím posluchače i zdravím tebe VK, pokud už jsi napříjmu. No ahoj Vítku, taky zdravím, ahoj Helenko, ahoj. Všechny vás u všech přijímačů, jak nás posloucháte. Opět začínáme přesně na čas s nějakým zpožděním, takže to nebudeme prodlužovat a rovnou se pustíme do prvního tématu, takže předám slovo Vítku, můžeš se do toho pustit. Sněmovna smetla ze stolu jakékoliv diskuze o Hamáčkově novele azylového zákona, kterým se do právního řádu zavede institut strpěných migrantů na území České republiky. Hnutí ANO se komplet zdrželo, ale ČSSD bojuje za tuto novelu doslova jako lev. Migrace bude, ať se vám to líbí nebo nelíbí. Když neprošly kvóty na přerozdělování k imigrantů, tak se budou místo běženců přijímat strpěnci. Pokrytectví poslanců skutečně nezná mezí. O novele zákona se bavit totiž nechtějí, ale určitě ji nakonec schválí. My jsme o tom zavedli částečně diskuzi už i minulý pátek. Myslíš, VK, že poslanci budou o této novele mlčet kolektivně, aby si zbytečně veřejnost proti sobě ještě víc nepopudili, ale potom se pěkně potichoučku připojí pro tuto novelu, budou pro ní hlasovat v hlasování a proto budeme bedlivě jejich hlasování sledovat. Jak myslíš, že se bude ta novela zákona vyvíjet dál? Tak trošku divadelko před veřejnosti, aby se ukázali, že oni to nechtějí, ale ve skutečnosti tiše pro to hlasovat budou téměř všichni. No, Miroslav Macek to řekl na svém blogu naprosto jasně. Ve sněmovně při projednávání on to sledoval, tak lidé asi nemají čas to sledovat, ale tam zaznělo od jednoho z představitelů, myslím, že to byl někdo z ČSSD, ale teď mi fakt neberte za slovo, a tam zaznělo slovo nebo označení, že zkrátka tak je to dané, a že ten status o strpění cizinců nebo strpění migrantů, že prostě musíme přijmout, tam zaznělo od toho poslance, že musíme přijmout, protože o tom rozhodl Evropský soud, který je nadřazený České republice. Jo, v tomto smyslu. A Miroslav Macek na to reagoval na blogu slovy, no tak když něco jako poslanci, oni tedy jako poslanci, když něco musíme, no tak rovnou můžeme český parlament rozpustit. Ať je rozpuštěn dolní i horní komora parlamentu, senát,
všechno, ať to rozhoduje teda jenom ta Evropská unie, když něco musíme jako český národ. To je naprosto, pod to se podepisuje, to je skvělý názor, trefné vystižení situace. No a ta otázka, jestli to bude přijato, o tom nepochybuji, Vítku. O tom nikdo nemusíte vůbec pochybovat. To je dané, to je dopředu přijaté, to je naplánované. Tam neexistuje, že by nebylo přijato. Neexistuje. Neexistuje, že by proto nezvedli ruku hnutí ANO, protože to by okamžitě se obnovily všechny kauzy, všechny Čapí hnízda, Berlín by si došlápnul na Agrofert tady v Německu, takže to nepřivádá v úvahu, to bude schváleno, ČSSD o to usiluje strašně moc, oni za to mají asi něco snad slíbeného od někoho. Už to tak jako vypadá, lidé říkají, jak je to možné, že ČSSD jako tak prosazuje tady ten zákon, tu novelu toho imigračního zákona, jako z jakého důvodu, proč ztrácejí volební body. Celé jednoznačně ztrácí ČSSD, proč to dělají. No jenže, protože už je dané, samozřejmě ta strana je likvidována zevnitř. ČSSD je strana, já se k tomu ještě dostanu, nebo jak jsme se dohodli, že v rámci tady toho prvního bloku, že to ještě proberu, ten poslední článek, že opět gardistka paní Maláčová, no, teď spustili obrovský projekt, takzvaný systém mikrojeslí, kam lze přijímat děti ve věku už od 6 měsíců, tuším, že od 6 měsíců. To znamená honem rychle sebrat maminkám ty děti, honem rychle, aby neměli vliv na jejich výchovu. A potom v těch mikrojeslích do nich budou hustit ty sračky genderové, o kterých si můžete přečíst v posledním článku na Aeronetu, který byl publikován teď před několika desítkami minut. A k tomu se ještě dostaneme. Já se teď budu držet těch takzvaných stepěnců zatím, protože to je třeba postupně probrat. Bude to přijato, protože Česká republika nemá suverénní vládu. Už dávno nemá. Už dávno ne. To znamená, že bude přijato to, co bylo rozhodnuto v Berlíně, co bylo rozhodnuto v Bruselu a co bylo judikátem rozhodnuto v Lucemburku u Evropského soudu pro lidská práva, kde 3 zločinci, migranti, jeden z České republiky a 2 z Belgie, podali skupinově žalobu na své země, na Belgii, na Českou republiku za to, že přišli o své azyly poté, co v těchto územích nebo v těchto zemích hostitelských spáchali trestné činy. V případě toho Čečence v České republice se jednalo o nějaké typy prostě nějakých čachrů, nějakých podvodů, bylo tam nějaké vydírání a tak dále a tak dále. Takže on byl odsouzen a přišel o azyl, ale v případě těch Belgičanů, nebo ne Belgičanů, těch migrantů v Belgii, tak, aby jsme byli přesní, tak tam šlo daleko brutálnější činy, tam šlo... Já na chviličku přeruším naše vysílání, protože mi tady píší kolegové, že zatím vysíláme ticho. Dám písničku a zkusíme s tím něco udělat. Podařilo se nám spojit s VK i Vítkem, mělo by být všechno v pořádku, tak se pojďme vrátit k uvedeným tématům. Možná to ticho bylo lepší než to, o čem VK bude následně mluvit, ale nedá se nic dělat, musíme do toho kyselého jablka přece jenom kousnout, do toho sociálně demokratického oranžového jablíčka otráveného, tak VK pokračuj tam, kde jsi skončil a omluváme se. Tak já jenom pouze navážu, že Česká republika nemá svoji vlastní suverénní politiku, to znamená, bude přijímat takové zákony, o kterých rozhodne buď Brusel, případně Berlín bude tlačit, a nebo o tom rozhodnou soudy, jako byl soud v Lucemburku, Evropský soud pro lidská práva, který nařídil, že musí vlastně v podstatě jakoby Česká republika i Belgie uznat právo na azyl i těm azylantům nebo i těm uprchlíkům, kteří se dopustí trestných činů. A já jsem se jenom pozastavil nad tím, že včera na stránkách Českého rozhlasu nebo na jejich webovém portálu iRozhlas.cz vyšel článek, který je samozřejmě z dílny
ministerstva vnitra, pana Hamáčka, a byl to v podstatě článek, nebo stále si ho tam můžete najít, kde se snaží vnitro jako vysvětlit, že ta původní zpráva informace od serveru Česká justice a následně tedy zpráva Aeronetu a Sputniku, protože nás tam jmenovali v tom článku, že jsme dezinformační servery, to znamená Aeronet a Sputnik dezinformační servery, takže jsme šířili nějaké dezinformace a vnitro tam vlastně na rozhlasu nebo na stránkách rozhlasu vlastně v několika bodech vysvětluje, co to vlastně ta novela toho azylového zákona je. A já jsem si připadal jako blázen. Protože když jsem si to přečetl, co tam je napsáno, tak to bylo, tam bylo napsáno to samé, co je napsáno v našem článku na Aeronetu. A já jsem si uvědomil, že ČSSD je panda naprostých diletantů v čele z jejich předsedů. Oni už postrádají i vlastně ty základní charakterové rysy vlastní důstojnosti. Já nevím, jestli takhle se to nosí na Moravě, vždyť pan Hamáček je z Moravy. Takhle lidem prostě dělat se z lidí blázny. Já nevím, jako jestli je to normální. Když se to přečtete, ten článek na rozhlasu, tak tam je v podstatě uvedeno, že tedy zpřísňují se pravidla pro udělování azylu a jestliže někdo způsobí nebo spáchá nějaký závažný trestný čin, tak o azyl přijde. Ale samo vnitro tam uvádí. Když přijde azylant o azyl z nějakého tohoto důvodu trestného činu a odsouzení a tak dále, tak dostane podle novely azylového zákona tu možnost požádat si o status strpění. No to je přesně to samé, o čem jsme psali v našem článku, o čem psal Aeronet, o čem psal Sputnik, o čem psal server Česká justice. To znamená, to je pouze jako potvrzení toho, že to tak opravdu je. A já nevím, proč se snaží jako vnitro to nějak jako rozporovat. Pro Boha, vždyť to je už úplně absurdní. Kdyby to byla nepravda, bylo by to výmysl, tak bychom se za to omluvili, že to je zkrátka, že to není pravdivá informace, že je to nějaká brutální dezinformační záležitost, někdo něco podhodil, podstrčil a tak dále a není to tak. Ale to zkrátka není pravda. Vždyť je to dané, soud rozhodl v Lucemburku svým rozhodnutím, svým rozsudkem, že azylanti mají právo na ochranu a azyl i v případě, že spáchají trestný čin na hostitelském území. To znamená, status strpěnců se stal součástí lidských práv. Tak rozhodl soud v Lucemburku. A z tohoto důvodu potom zaznělo v poslanecké sněmovně, že musíme jako poslanci, musíme ten zákon přijmout. No ano, musí. Musí z toho důvodu, že Evropský soud pro lidská práva je nadřazený českým zákonům i české ústavy samozřejmě. Protože to vymyslel tenkrát Rychetský se svými hochy, tehdy ve 93. tak oni nastavili ústavu. Článek 10 je to. Ano, já tě jenom přeruším, já se omlouvám, ale my tady máme, neboj se, normálně vysíláme, ale mám tady informace od kolegů, že nelze se připojit už asi 10 minut na stránky svobodný-vysílač.cz absolutně vůbec, nejenom z České republiky, ale dokonce i přes VPN z Ameriky, tady píše kolega. Takže ta stránka je totálně odstavená, nevíme, co se děje. Stream standardně funguje přes mobilní aplikace a tak to máme vlastně přes. Jasný, to je jo. Útok. Takže útok. Nemůže se nikdo připojit na stránky svobodného vysílače. Ano, a přitom ještě, já jsem se ještě díval, před 19. hodinou jsem ještě klikal na vaše stránky, tohleto jsem se díval na line-up a mně to normálně fungovalo před 19. hodinou. Takže to znamená, že to je až teď. Když vysíláme, tak někdo provádí nějaký útok na stránky svobodného vysílače. Je to naprosto zjevné. No proč? No protože budeme hovořit o výbušných tématech, budeme mluvit o ČSSD, budeme mluvit o paní Maláčové, o panu Hamáčkovi, někomu se to nelíbí. No a tím je to dané, jak já říkám,
Ale aspoň jako máme archiv. No samozřejmě, ale tohle to jako to už je vidět, že to je prostě jako zoufalost, protože ano, tak jsme to rozmázli. Rozmázli jsme to s těmi strpěnci, ano, ten článek měl obrovskou čtenost, 3,5 milionu zhlédnutí nebo přečtení toho článku. To je vidět, že zájem o ten článek byl o strpěncích a tak lidé se o to zajímají. Ano, a někomu to samozřejmě vadí. A opravdu, já už jsem měl jako z toho chuť jako napsat do rozhlasu i radním, jako proč pořád jako označují nějaké servery nějakou nálepkou za dezinformační. Když na tom článku není dezinformačního vůbec nic, ten pouze popisuje fakta. My tam citujeme českou justici, server, co uvedli, dáváme k tomu komentář a píšeme k tomu pohledy, co by z toho mohlo vyplynout, kdyby ten zákon v té novele, jak očekáváme, bude přijat, tak co by se stalo, až bude přijat. Naprosto relevantní článek, žádné dezinformace v něm nejsou. A já se vyprošuji, aby neustále veřejnoprávní rozhlas dával někomu nálepky, že je někdo dezinformační. Asi se obrátím na radu pro český rozhlas, nebo já nevím, co tam mají zase za šmus, nebo kdo to tam řídí, ale opravdu tohle už přesahuje veškeré meze. Kdyby tam byla nějaká dezinformace, nějaká opravdu brutální, tak ano, tak já to uznám, proč ne? Ale to nejsou dezinformace, to jsou převzaté informace od serverů, které se zabývají justicí. Česká justice je server, který provozují právníci. To nejsou žádní agenti Vladimira Putina, pro Boha. Tak od nich čerpáme. A co je na tom špatného? No a vidíte, a oni už neví jak, takže samozřejmě, takže blokují, dělají nedostupnost serveru Svobodného vysílače, nějaký útok, zahlcení serveru a tak dále. No my jsme taky měli problémy přes týden, nám hlásili lidé, že se nemůžou z východní Evropy připojit. No řešili to v datacentru, admin to řešil 2 dny s datacentrem. Tohleto, nikdo nechápal z jakého důvodu. No a celý datacentrum bylo úplně odpojený jakoby od východních jako datových toků a tam zaznělo, no admin mi to psal všechno, mi to poslal tu komunikaci s ředitelem datacentra, že to vypadá na útok vládních služeb. To slovo tam stálo government interference, to znamená vměšování vlády do datového přenosu ze střední Evropy. No, mohutný útok, takže celé datacentrum bylo odstavené. A teď co, kdo, kvůli čemu, kvůli komu? Tak doufáme, že to nebylo kvůli nám, protože to je obrovské datacentrum, kde jsou tisíce serverů a kde probíhají, kde má Facebook má servery a Amazon tam má servery a brokerské společnosti tam mají servery. Jsou tam servery bitcoinových organizací, takže možná, že útok proti některým bitcoinovým databázím, to je všechno prostě možné, to zdaleka si nemyslete, jenom že Aeronet, ale zkrátka ty útoky probíhají a vidíte, jako jo, nedostanou se lidi prostě, tohle to je naprosto jasné, to začne náš pořad a jakmile začneme vysílat, tak už prostě se lidé nepřipojí, takže je to jasné. No a jestliže vnitro pustí na rozhlas.cz, na jejich stránku prostě takzvaný vysvětlovací článek a jmenují nás tam jako Aeronet a Sputnik, jako dezinformační server, tak je to kvůli nám. Ale proč pro Boha? Však, kdyby chtěl Jan Hamáček jako šéf ČSSD, tak on by tu stranu mohl dostat prostě nahoru, kdyby on chtěl. Kdyby on dělal tu politiku, tu sociálně správnou, sociálně demokratickou, kdyby konečně kopnul do pozadí ten neskutečný euroliberalismus nebo neomarxistický neoliberalismus, který razí teď momentálně ČSSD, jenže on samozřejmě nemůže, protože je členem Aspen institutu Zdeňka Bakaly a tím je to dané a mohli bychom to tady rozebírat, proč, z jakého důvodu a kdo koho poslouchá, kdo je komu podřízen a o tom už jsme mluvili několikrát. To je zkrátka velice komplikované. Do politiky se dostávají lidé, kteří, a k tomu se dnes ještě dostaneme,
kteří zkrátka jsou někomu povinováni, jsou někomu zavázáni. A když dojde k hlasování, třeba o Sýrii, o tom, kdo je zodpovědný za Sýrii, tak z 200 poslanců zvednou ruku jenom 5 lidí zvedne ruku pro usnesení odsuzující zahraniční vměšování do politiky Sýrie, která vedla ke kolapsu, rozvratu a k občanské válce v Sýrii. Jenom 5 poslanců zvedlo ruku v úterý při tom hlasování. Byl to návrh Lubomíra Volného z Hnutí jednotní, takže on tam dal ten návrh, že tedy návrh usnesení poslanecké sněmovny, že poslanecká sněmovna odsuzuje vměšování zahraničních zemí do vnitřní politiky, v minulosti samozřejmě, do vnitřní politiky Sýrie, která vedla k současnému stavu a k rozvratu Sýrie a ke snaze o svržení legitimně zvolené vlády Bašára Asada. No a nebyla tam dokonce jmenována ani jedna jediná země v tom usnesení, že by někdo odsuzoval Spojené státy, nebo Turecko, nebo Izrael. Nikdo tam jmenovitě, žádný stát nebyl v tom usnesení jmenován. Bylo to obecné usnesení odsuzující zahraniční vměšování do vnitřní záležitosti Sýrie. Nic jiného, tedy z politického hlediska velice korektní znění usnesení, podle mého názoru. No a podívejte se na ten výjezd toho hlasování v tom článku ze včerejška, podívejte se na něj, z 200 poslanců pro tento návrh hlasovalo jenom 5 poslanců. To je šok. 5. To znamená, ano, nezařazení, mnozí tam chyběli nebo je přihlášení, to mi taky vadí, že jste v pracovní době a nejste přihlášení k hlasování. Tak omluvení, když máte očko, jste omluvení, tak to něco jiného, ale když jako jste nepřihlášení, tak to znamená, to se dá vysvětlovat takovýma dvěma způsobama. Buď se někde touláte, potulujete, něco nestíháte, jste někde v kuloárech a nestihnete přijít, to je jedna možnost. A nebo záměrně na to hlasování nejdete, abyste nemuseli vůbec hlasovat, protože se hlasuje o něčem velmi výbušném. A nechcete tam hlasovat ani ano, ani ne, a nechcete se ani zdržet. To znamená, nechcete vůbec tím nic společného, tak radši se nepřihlásíte. To je také velmi oblíbené u některých poslanců. Takže to nemůžeme jako lidem říkat, nebo poslancům říkat, vy jste nebyl přihlášen, vy jste se vyhnul. Může to být objektivní důvod, proč nebyli přihlášeni, třeba měli jednání někde na výboru, nebo si to nestihli a tak dále. Ale každopádně ti, kteří byli přihlášeni, tak jenom 5 hlasovalo pro, zbytek se zdržel, SPD mě zase zklamala, jako mě potěšili tím, že hlasovali pro návrh Zuzany Majerové-Zahradníkové ohledně snahy, její snahy o zařazení bodu projednávání na příští středu ve sněmovně ohledně právě tohoto zákona o strpěncích nebo strpěných migrantech, tak tam skutečně jako SPD hlasovala jakoby pro ten návrh, to bylo velice sympatické, pěkné, správně tak, jak správně jako ten pronárodní etos pěkně hlasovali, to se mi líbilo. No a přijde v ten samý den, přijde další hlasování Lubomíra Volného a oni se prostě zdrží. Kompletně. Jestli v tom jsou nějaké osobní animozity, že pan Volný byl dříve členem SPD, odešel, jestli to je jako animozita nějaká, že nechtějí zvednout ruku pro toho Lubomíra, jako nějaká odveta, ale to je velmi špatné, protože tady se nejedná o nějaké osobní vztahy mezi jednotlivými politiky, co mají mezi sebou, ale tady jde o národ. To znamená, měli zvednout ruku pro jednoznačně. Ale co je daleko důležitější, nebo ještě důležitější, je postoj komunistů. Komunisté. 3. Jenom 3 zvedli ruku pro návrh Lubomíra Volné. Zbytek se zdržel, anebo zase chyběl, nebo nebyl přihlášen na očku a tak dále, ale ti, co tam byli, tak jenom 3 pro a zbytek se zdržel. Proč? Soudruzi, pro Boha, proč? Proč takovým způsobem vysíláte takovéhle zase nejasné signály vůči vlastním voličům? To snad jako chcete krýt ty Američany, nebo chcete krýt ty Turky, nebo chcete krýt ty Izraelce, ten Mossad.
že vměšování probíhalo od roku 2011 permanentně každý den až do současné doby. To máte problém to odsoudit a připojit se k usnesení předloženému Lubomírem Volným. To je tak těžké. Nebo to je proti, řekněme, nějakým komunistickým hodnotám, nějakým, no to snad ne. Přece hodnotové rámce komunistů jsou snad jasně dané. Tak já tam nevidím důvod, proč jenom tři zvedli ruku pro zbytek si jako zdržel. Tohleto, to je strašný. To vysílá strašný signál, já vám říkám. Ano, probíhají tam zákulisní v kuloárech, ve sněmovně, různé obchody a různé známosti a znalosti, že vy to máte takhle, my to máme takhle, my se známe, my před voličema musíme takhle, ale potom vzadu se dohodneme jinak a tak dále, tak dále. Víme, že to tak funguje, ale potom se nemůžou komunisté divit, že se hodně blíží někde hranici volitelnosti, někde okolo 5-6%. A že se nemusí příští volby za 2 roky dostat do sněmovny. Protože když budou dělat takovouhle bezpohlavní v úvozovkách politiku, taková ta chytrá horákyně na půl a na půl ne, někdo jako pro návrh, někdo se zdrží, to je šílený. To je jako okamžitě ztrácíte důvěryhodnost jako relevantní opozice. Já už úplně vynechám takové to hodnocení toho, jestli podpora Andreje Babiše se vůbec komunistům vyplatí, jestli za to dostanou něco na zpátek pro, řekněme, podporu svých volebních cílů. Aby to nebylo zadarmo, jako teď se říká, že oni mu to dávají úplně zadarmo. On si řekne o zvýšení, navýšení počtu brigád, počtu členů zahraničních misí a s němu na to schválí a komunisti mu nepohrozí, že mu položí vládu nebo důvěru tak, že by mu prostě sebrali důvěru. A že by vůbec mu ani nepohrozí, to znamená, že sněmovna navýší, odsouhlasí zvyšování počtu českých vojáků do zahraničí, do okupačních misí NATO a komunisté na to se jenom dívají a nechávají Babiše, aby mu to prostě procházelo. A potom se diví komunisti, že přicházejí o voliče. Pro boha, pan Filip by si měl taky trochu uvědomit, že tady už se hraje jakoby opravdu jako velká liga. Hraje se opravdu o hodně. Komunisti můžou vypadnout z parlamentu. Na rovinu. Příští volby. A kdo? Komu to bude vyhovovat? No tomu, kdo vyhraje volby. Bude Andrej Babiš. To znamená, sebere si pro sebe hlasy na křesla vypadnuvších komunistů ze sněmu. Pokud se nedostanou přes 5%. Že budu dělat takovouhle politiku. Znovu, a to samé je SPD, jako někdo třeba teď si říká, jako, že Trikolora vznikla takhle a dělali vlastně teď ten průzkum a tam vlastně zjišťovali z těch průzkumů, že odkud pochází vlastně voliči Trikolory. No, to bylo zajímavé, no, 78% pocházejí od SPD. Bývalí voliči, kteří v roce 2017 volili SPD, tak z 78% stvoří novou voličskou základnu Trikolory. No a někdo se jako diví, to je přirozený proces. Takže otázka je, jestli se dostane samozřejmě Trikolora do parlamentu, no zatím to vypadá tak někde okolo 3-3,5%, do voleb jsou ještě 2 roky, takže to se ještě uvidí, ale každopádně voliči zkrátka nebudou tolerovat to, že tady, já nevím, 30 let byla nějaká strana, 30 let měla svých 14% jistých a budou pořád volit 14% a pořád to budou mít takzvaně jistý. No, komunisti si asi na to zvykli, že nás budou volit vždycky, ať budeme dělat politiku takovou nebo makovou, budeme pořád mít to svý jistý. No, soudruzi, asi nebudete. Protože ty průzkumy jako můžou být cinknutý, můžou být třeba nějakým způsobem zabarvený, ale co tak jako slyším, tak to tentokrát jako to není cinknutý, tentokrát je to natvrdo. Protože když vysíláte takovéhle signály voličům, a nemluvím už ani o členech, protože to je úplně jiná liga, to je
úplná jakoby deziluze, ale ti lidé v podstatě to pochopí. Oni nehájí naše hodnoty. To znamená, jak SPD se rozhodla tedy, že místo vystupování bude razit tu reformu, což bylo zjevně na nátlak Marine Le Pen. Jo, v prosinci 2017 na tom sjezdu v Praze společně s Chartem Wildersem, tam se jako na tom dohodli. To byl takový ten plán, který prostě sebral SPD ty hlasy a vznikla Trikolora, jako jo. Protože je jasné, že Trikolora bude razit nějakou diferenci vůči SPD, bude se vymezovat v některých klíčových bodech. Tam jako to nebude asi tak nastavený úplně natvrdo na vystupování, myslím si, ze Severoatlantické aliance, ale bude tam asi velký tlak na nějakou reformu, přičemž tam asi referendum o vystoupení z EU je pravděpodobně, že tam bude v Trikoloře někde zastoupené, dovedu si to představit. To se samozřejmě uvidí, ale co se týče ČSSD, tak ČSSD zkrátka vyrazí politiku maximálního vycházení vstříc globalistům. Přední politici ČSSD se zastávají a snaží se o prosazování různých novel a různých zákonů, které zkrátka ukotvují pro migrační étos v České republice a různé pro migrační zákony. Protože strpění migrantů nebo strpění cizinců je zkrátka jenom azyl pod jiným jménem a pod jiným názvem. Jak řekl teď soud v Lucemburku pro lidská práva, ani po spáchání trestného činu azyla nepozbývá práva na ochranu a péči. Tím je to dané. Jestli si někdo myslí, že ten strpěnec, když tedy nedostane azyl, ale dostane status strpěnce, že na tom bude nějak hůř než azylant, tak je na naprostém omylu. Protože to není možné. Protože ten soud to jasně řekl, že nepozbývá nároku na ochranu ani po spáchání trestného činu. To znamená, nemůže a nesmí být strpěnec znevýhodněn vůči tomu, kdo drží oficiálně azyl. To znamená, když postavíte vedle sebe azylanta a strpěnce, nebude mezi nima žádný rozdíl ve formě benefitu a toho, na co mají nárok od českého státu. Oba dva budou mít nárok na ty samé benefity, jeden jako druhý. Budou slyšet pouze v tom, že ten jeden bude mít kartičku, která bude mít jinou barvu, povolení pobytu jako azylant, a druhý bude mít jinou kartičku s jinou barvou, s jiným popisem. Ten bude strpěnec. Takže jeden a druhý, ale oba dva na tom budou úplně stejně. Budou mít pobyt na území ČR, budou mít práva, sociální benefity. Nebude v tom žádný rozdíl. Jenom politici s křivými páteřemi budou chodit na televize, budou dělat tiskovky a budou říkat, a my nemáme v České republice žádné tisíce azylantů, my jich máme jenom 12. A budou se tím zaštiťovat, ne, my jsme zpřísnili azyly, my tady máme málo azylantů. Ale už nebudou říkat to P. Už nebudou říkat, že máme tisíce strpěnců v republice. To už říkat nebudou. No, někdo si prostě myslí, že jako Česká republika je v nějakém prostoru. A v čem bude ochráněna? Já jsem o tom hovořil už několikrát, už minule jsem o tom mluvil, že Česká republika nebude vystavená masové migraci, to znamená té vlnové, obrovské, že by přišlo milion migrantů do České republiky. To nehrozí. To nebude dovoleno, protože jak říkám, Česká republika je centrem světového židovstva. To nebude dovoleno, ale to neznamená, že nebude probíhat migrace řízenou cestou a řízenou formou. Protože jako český národ není národem vyvoleným, je pouze hostitelem prostoru, mysteriózního prostoru,
můžeme říkat, okultního prostoru takzvané Prahy. To znamená, centrum světového židovstva je v českých zemích, je v Praze a aby ta Praha byla stabilní, tak ten prostor okolo musí být zabezpečen způsobem, že nebude příliš rozvracen různou migrací, která by byla takzvaně příliš hromadně nezvládnutelná, jako nastalo tady v Německu v roce 2015. Takže to nebude přepuštěno. Ale migrace bude probíhat. Bude probíhat legální cestou, mluvili jsme o tom několikrát, pomocí víz, udělování víz různých statusů, pracovní víza, investiční víza, studijní víza, léčebná víza, dlouhodobě pobytová. To znamená, oni přijedou, ti Arabové, to jsou skauti, založí takzvané arabské, můžeme říkat muslimské obce na jednotlivých městech. Jsou to zámožnější rodiny, nebo velmi zámožné, s napojením třeba na saudskou arabskou rodinu, na jednotlivé kruhy, založí muslimskou obec. A po 10 letech začne druhá vlna. To znamená, to už jsou ti takzvaní, řekněme, členové, kteří už nemají, řekněme, tolik peněz, ti už nepředstavují tu nejvyšší elitu Arabů a už přicházejí do vytvořených, zabezpečených struktur dané muslimské obce a jdou tam žít a jdou tam bydlet. Jdou tam vytvářet muslimské prostředí, muslimské ghetto. I když oni neříkají ghetto, oni říkají jako muslimská obec, je to prostředí a začnou postupně měnit charakter toho města. No, a to typickým příkladem právě ty Teplice, ale i v tom Brně konec konců je to vidět velmi, velmi jasně už v poslední době. Takže v tomhletom ohledu ČSSD se rozhodla dělat tady tu politiku, to znamená to, co zaznělo ve sněmovně, že jakože musíme schválit, no tak to je potom vymalováno. To se potom nedá jako nic dělat. Když se na to díváme takto, tak je to tím dané. No a podívejte se na politiky. Nikdo z nich nechce zvednout ruku při hlasování o tom návrhu usnesení Lubomíra Volného. Kromě 5 poslanců nikdo nezvedl ruku kvůli tomu, že ten, kdo zvedl, nebo ti, kteří zvedli ruku, tak jasně vyslali signál proti Spojeným státům, proti Turecku, a proti Izraeli. To jsou 3 země, které mají na svědomí arabské jaro a rozvrat na Blízkém východě a především v Sýrii. Tyto 3 země. A zvednout ruku v Praze nad Mahrálem, v hlavním městě světového židovstva proti židům, to je rozsudek smrti. Politický. Minimál. O to víc si zaslouží těch 5 poslanců velké uznání za odvahu. Byl tam pan Ondráček, jsem si všiml, takže hlasoval pro. To je opravdu, on se nebojí, to je velmi sympatické. No tak samozřejmě, to je kádr, to se nebojím takhle říct. Takže to bylo sympatické, ale ten zbytek byl posranej až za ušima. Dámy a pánové, omlouvám se za tady to expresivní vyjádření, ale přesně tak to bylo. Všichni se báli zvednout ruku proti americkým partnerům. Proti Izraeli, ze kterého jsou všichni úplně vy tohle. A samozřejmě proti Turecku, to je jako v 3. v řadě, to se není tak důležité, ale hlavně tedy proti USA, proti Izraeli, proto nikdo si nedovolil tam zvednout pro mě 5 lidí ruku. No a tím máte odpověď na to, jestli Česká republika je suverénní a svrchovanou zemí. No tak vidíte to na hlasování poslanců. A někdo se směje třeba Ukrajinců, jak hloupě hlasují ve své vrchní vrchnaja rada, co tam mají, nebo jejich parlament, no, že se jim smějou, že jsou jako proameričtí a tohleto, loutky a že tam tleskají Bidenovi a tak dále. No ale vy se jim smějete, pro boha. Vaši poslanci jsou úplně stejný.
Nemlich to stejný, ne-li horší. Úplně natvrdo. Jaký smích? Jaký důvod pro smích? Vaši poslanci hlasují proti národu, proti vám. A vy jdete a vy je volíte. Takže jako, no a proč oni si to můžou dovolit? Protože oni ví, že jim to bude lid tolerovat a trpět. Národ to chce takhle. Takhle to chce. To znamená, ta malá část těch lidí pronárodně ukotvených, ta úplně malá, já nevím, někde desetník, no údajně tedy až 25 nebo 30, ale polovina nechodí k volbám, že? Takže dejte to někde na 17, na 15, to dejte. A to se tak rozdělí mezi různé strany, ta největší má třeba 10 a další mají 3 a 2 a takhle. Takže to málo, co se dostanete do té sněmovny, tak ještě má to odvahu, nebo já spíš neřeknu odvahu, ale spíš drzost, zdržet se hlasování při tak důležitém hlasování, které pojmenovává pachatele rozvrácení Sýrie. Tak vy tam máte těch 10%. Těch 10 tam je. Člověk by řekl, to je ta alternativa. A oni nejsou schopni zvednout ruku proti Spojeným státům a Izraelem. A tím prostě, a to je dané. A pozor, abych to teda jako nekřivdil, tak ne úplně všichni, protože z těch 10% je třeba započítat Lubomíra Volného, paní Nevludovou, kteří hlasovali pro. Takže to, jako někteří, to znamená oni dva ano, a samozřejmě i tři komunisté, to je třeba to taky připočítat. Takže jako ne úplně všichni, ale těchto pět tedy ano, ale jinak je to dané tak, že nikdo si neodváží hlasovat ve prospěch té pravdy, té spravedlnosti, ale jenom podle toho, kdo zrovna nad mahrálem drží takzvaně tu nejvyšší, takzvaně pěst, to mocenství v Praze. To znamená, jako dříve nikdo si nedovolil hlasovat proti Sovětskému svazu, dnes si nikdo nedovolí zvednout ruku proti americkým bratřím a proti všemohoucímu Izraelu. No a já znovu řeknu takové to skeptické, a co chcete měnit? No a odpověď na to by byla jednoduchá. Změna je možná jenom a pouze skrze první kruh, to znamená vnitřní kruh, skrze rodinu. No a právě k tomu jsem se chtěl dostat ve věci paní Maláčové a ve věci tedy toho nového koncepčního plánu pro mikrojesle. K tomu se teď nedostaneme. Máme 20 hodin, dáme si jednu přestávku, musíme si dát, protože já jsem nic nejed, já jsem přiletěl. Takže jednu pětiminutovou zhruba tak a hned potom bychom se pustili vlastně do této kauzy ohledně mikrojesly. Určitě, pustíme se do mikrojeslí, my se jenom ještě omlouváme, milí posluchači, asi 15 minut nám vypadly i dva záložní streamy, které máme na serveru Listen, ale už jsou zpátky nahozené, takže fungujeme, ale pořád stránky nejedou, server jede na doraz a zase stránky nefungují, takže je to opravdu nefalšovaný útok na 100%, protože máme určité dimenzování právě pro větší množství lidí, kteří se v jednom čase připojí na server a i to nefunguje, takže prostě je to úplně vyloženě útok jako prase, opravdu neskutečný. Naštěstí máme tady archiv, to znamená, že bude všechno archivované. I tak máme dost vysokou poslechovost v rámci tisíců, jednotek tisíců, takže i tak je to docela zachráněné, mobilní aplikace fungují, stream funguje, ten hlavní, který máme na našem serveru, ale stránka pořád nejede, nefunguje, je to něco neskutečného. Tohle myslím, že za naší celou historii, co vysíláme od roku 2017, dva roky, tak se nám takovýto útok rozsáhlý během živého pořadu nestal, takže všechno jednou poprvé. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Každopádně poslechovost je velmi vysoká, čemu jsme rádi, takže lidé si najdou možnosti, jakým způsobem všechno obejít. Takže to je všechno. Helenko, dáme si písničky dvě a potom budeme pokračovat dál. Jo? Ano, já ještě jen prozradím pro ty, kteří přes technické problémy jsou připojeni. Telefonní číslo je dnes jiné, než jste zvyklí, a to 721 557 022.
telefonní číslo do studia Helen. Zkusíme tedy navázat tam, kde jsme přestali před písničkou. Jenom upřesníme, stránkami asi po 2 minutách naběhla. Teď to opravdu zkoušíme znovu, zase nenabíhá stránka, to znamená střídavě, to funguje, nefunguje server, opravdu jede na doraz. A mapujeme tady teda stále pokračující útok. Uvidíme, jak to bude pokračovat i dál. Tak jenom pro účely záznamu, aby posluchači, kteří dodatečně budou poslouchat, aby věděli, co se tady vlastně všechno dělo v té první a druhé hodině. Tak půjdeme na mikrojesle a genderovou politiku, neskutečnou genderovou politiku sociální demokracie, konkrétně Jany Maláčové, ministerstva práce a sociálních věcí. O čem přesně pojednává tato příručka v rámci mikrojeslí VK? No, ta příručka je vlastně jakýsi provozní manuál pro soukromé jesle, takzvané mikrojesle, které připravilo ministerstvo práce a sociálních věcí pod vedením Jany Maláčové. Když se začtete do toho materiálu, dokumentu, tak zpočátku z úvodu to vypadá jako normální příručka pro provoz v jeslí, pro ty nejmenší. Nepřipadá vám to jako nějak jakoby závadné. Ale až do chvíle, než se dostanete do sekce takzvané koncepce výchovy těch dětí v těch jeslích. Na mnoha místech v tom textu tam najdete zmínky o genderové výchově. Vedení dětí k správně ukotvenému genderovému vývoji. To znamená, jsou tam dané příklady. Když si děti hrají ve školce, někde tam na tom plácku, na tom prostoru, na tom koberci nebo takhle, takže děti nemají být učeny k tomu, že chlapci si berou autíčka a dívky si berou z poličky nebo ze skříně panenky, ale že dětem má být v podstatě vedena genderová výchova pro takzvané genderové profilování, nebo tomu se říká genderová profilace, kdy vychovatelka má říct proaktivně: děti, teď si budeme všichni hrát s autíčky. To znamená, že i holčičky si vezmou prostě autíčka, hrají si třeba hodinu nebo hodinu a půl si hrajou s autíčky. A potom vychovatelka řekne: děti, budeme si teď všichni hrát s panenkami. A hodinu a nebo hodinu a půl si děti, všechny děti, hrají s panenkami. A tohle je samozřejmě model, který pochází ze Spojených států. Je to model takzvaného gender shift, to znamená genderového posunování. To je samozřejmě proces, který vede k degeneraci a k deviaci bílé rasy. Já o tom píšu v té nové knize. Je to samozřejmě sionistický proces. To je třeba zdůraznit, sionistický. Protože tohleto třeba Židé nikdy nedovolí ve svých židovských školkách. Ve Spojených státech, když jsme tam byli, tak jsme vlastně viděli, jak fungují židovské školky. Takhle, máte tady ty školy, jsou takzvané ješivy. Ješiva zkus, to jsou pro Židy samozřejmě. Tak tam mají přesně genderově rozčleněné výchovy. To znamená, holčičky židovské musí být oddělené od chlapců, mají sukinky, tohleto všechno a musí si hrát jenom čistě jenom s hračkami, které jsou pro holky. Chlapci si zase hrají jenom s těmi věcmi, které jsou jenom pro kluky. To znamená různé stavební stroje, stavebnice a tak dále. Nic jiného není dovoleno v ješivách. Nic jiného. Oni to nikdy nedovolí. Ale do gojímských mateřských školek vám nasunují tyhle sračky. Na takzvanou genetickou dysplazii genomu vašeho dítěte. Dysplazie je v podstatě systém odpojení, to znamená diskonekce charakteru vašeho dítěte od vlastního pohlaví. Genová dysplazie. A v rámci onoho genetického shiftu nebo genetického posuvu to dítě od mala je výchovou indoktrinováno k tomu, aby nemělo ukotvenou představu o svém chování, která je přímo propojená a napojená na vzorce chování, na takzvaný behaviorální model, o kterém já také píšu v té nové knize. To znamená behaviorální genocida vlastního druhu.
My si likvidujeme vlastní genofond. Těmito sračkami, které natahují různí kandidáti a různí, jak bych to nazval, různí absolventi Rothschildových škol, jako je London School of Economics, LSE v Londýně. Samozřejmě, že paní Jana Maláčová je absolventkou Rothschildovy LSE v Londýně. Ona studovala i tady ve Frankfurtu na Fabianské škole. Tady. To, já jsem o tom psal článek, tam máte, si můžete přečíst o Fabiánech, Fabian Society. A to znamená, že tohle to teď je vlastně implementováno v jeslích v České republice, mikrojesli. Já o tom mluvím několikrát a mnohokrát jsem o tom hovořil, že tohle to přesně je ten útok na vnitřní kruh rodiny. Jak je to prostě udělané? Rodiny nemají peníze. To znamená, to je ten finanční faktor. Stát jim to neulehčí. To znamená, matka porodí a už když má dítě 6 měsíců, tak strčí dítě do jeslí a honem, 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 aby šla znovu pracovat, někam si sednout za tu kasu do toho obchoďáku a měla aspoň tu minimální mzdu nebo něco takového, aby se rodina uživila. Protože dnes je situace taková, že mnoho rodin nemůže fungovat tak, že matka je v domácnosti s dítětem, že by jenom manžel utáhnul domácnost ze své mzdy. To se týká pouze střední třídy a zdůrazňuje vyšší střední třídy. Protože střední třída si to nemůže dovolit. Proč? No protože je zadlužena. Protože splácí obrovskou mamutí gigantickou hypotéku na to směšné bydlení 2 plus 1 v Praze, které je desetinásobně předražené. Kvůli spekulantům z Izraele, izraelským investičním fondům důchodovým, které skupují všechny byty v Praze. No, taky o tom chystám článek. To asi bude oheň na střeši. Zase. No, ale samozřejmě tak je to tak dané. To znamená, gojové jsou ti, kteří jsou degenerováni, kteří jsou vystaveni genetické dysplazii, aby jejich děti byly devianty. Proces deviace vašich dětí v daných tedy ústavech podle jednotlivých doktrín daných Ministerstvem práce a sociálních věcí. Jak si vůbec někdo může dovolit pokřivovat charakterový vývoj dítěte, že mu vychovatelka podle toho manuálu, jak je tam uvedeno, že dovolí, aby se dítě chlapec oblékal do dívčích šatů. Víte, co to dělá s psychikou toho dítěte? To dítě se najednou přestane takzvaně genderově profilovat v útlém věku. To znamená, přestane rozlišovat před tím, že tady je muž a tady je žena. Přestane v tomhletom dělat difference, přestane rozlišovat. A potom se divíte, že to dítě, když je starší, že je z něho gay. Protože je to indukovaný proces. S tímhletím se nerodí. Ano, pozor, lidé se rodí s homosexuální preferencí. Ale není to ukotveno. Ukotvuje to výchova. To je důležité. Proto jistě víte, no tak ne všichni, ale pokud se zajímáte třeba nevím, o psychologii a četli jste trochu něco málo od od Freuda samozřejmě. Sigmunda Freuda, pokud jste četli. Tak on vlastně tvrdil, že každý muž za život několikrát experimentuje s homosexualismem, ale s homosexualitou. A stejně tak žena je přitahována někdy během svého života k experimentování s homosexualitou. A Freud to vysvětloval tím, že to je vlastně dané geneticky, protože každý člověk má v sobě geny z matky, z otce. A
ty geny jsou v určité prevalenci, to znamená, že něco převažuje. Ta prevalence může být značná, může být menší. Ale platí, že takzvané kognitivní vnímání, řekněme, prostoru, je v podstatě jako, jakousi zpětnou vazbou toho, jak dítě vnímá vzory chování, ale behaviorální vzorec je daný výchovou v rodině. To znamená, že pokud rodina, nebo když rodina není a místo toho vychovává dítě paní v jeslích, tak když ten vzorec je od útlého dětství stanovený takzvaně dyspaticky nebo systémem dysplazie, kdy dochází k rozpojení, řekněme, onoho systémového kloubu mezi tělem a mezi psychologií malého dítěte, to znamená takzvaná ta pohlavní identita, pokud se rozpojí, tak následkem této dysplazie vzniká právě ten genderový posun. A jak vypadá genderový posun, vidíte na těch fotografiích v posledním článku, ze kterých je na zvraci. Tam vidíte toho chlapce, jak si hraje s tou panenkou. Tam má tady to ty vlasy a tady to a tam si hraje a tak dále a tak dále. No, to je přesně ono. Protože to dítě si nevytvořilo, nebyl mu vštěpen ten vzor, ten behaviorální model v jeho útlém dětství. Respektive byl mu vštěpen, ale chybně. Mediálně, genderově, feministicky bylo dítě přeprogramováno do stavu deviantního chování. A tohle to provádí Ministerstvo práce a sociální věci. Já doufám, že nikdo teď už si neodváží dát dítě do systému jeslí v České republice. Doufám, že nikdo není takový sebevrah, že by zlikvidoval své vlastní dítě. Tohle to vám dělá ČSSD. Přesně tohleto. Protože vy jste jí to dovolili. Vy jste jí tam navolili, tu ČSSD. Aby vám likvidovala a prováděla deviace na vaši dětek. Protože přesně ten dokument, kdyby se přeložil do angličtiny, tak bude přesně odpovídat systémům škol ve Spojených státech, které tohleto přesně razí. A ze kterých si někdy my utahujeme, že Američani jsou střelený, co tam u nich probíhá ve školství za procesy. Ne, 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 je to už i v České republice. No a kdo to řídí? Jaký největší kádr? No absolvent Rothschildovy LSI. Absolventka, abych to řekl genderově správně. Absolventka LSI v Londýně. Rothschildovy LSI. No a zase bych mohl jako zakončit. No vidíte, a tím je to dané. No a proč Židé si brání a chrání svoje děti v ješivách? A nedovolí jim, dokonce je seřežou a profackujou, když vykazují nějaké jevy takzvaného opačného genderového chování. No tam to je výchova, to se nedá ani tady jako popisovat, na to nemáme ani čas. Ale tam je to skutečně tak striktně udělané v těch židovských školách a školkách v New Yorku, že tam tyhle ty projevy nikdy neuvidíte. No ale proč ty firmy, židovské firmy, Mattel je židovská firma samozřejmě v rukách židovské rodiny, proč prodává hračky, které gojským dětem rvou do hlavy? Znovu to zopakuju tím slovem, tyhle sračky. No, protože, jak píšu v nové knize, cílem je genocida bílé rasy. Genocida. Se vším všudy. A ještě, už je takzvaně hotovo, ale ještě jedno, něco zbývá, to je rozvrat tradiční rodiny. Tam oni ještě se nedostali úplně tak hluboko, jak by chtěli. Proto bylo rozhodnuto, že budou přijaty zákony i v České republice, které mají za úkol umožnit rodinám dávat děti do jeslí v útlém věku, velmi v útlém, někdy v 6 měsících a tak podobně. Aby rodina neměla vliv na výchovu. A zamaskuje se to jakoby bohoslužbou nebo úsluhou. Maminko,
To je od nás dárek pro vás od ČSSD, abyste mohla brzy jít znovu do práce, vydělávat penízky za tu minimální mzdu. No. Tak koukejte mazat do té práce, za tu kasu do toho deska. My se vám o to vaše dítě postaráme. A takhle za mnou ruce a už ho máme. A drapnou to dítě a začnou vám z něho dělat takového buzeranta, jako vidíte právě na těch fotografiích v tom článku. Přesně tak. Tak se to dělá. Podívejte se. Dítě, když vyroste a je mu 18 let a chce žít prostě nějakým homosexuálním životem, tak je to jeho svobodné právo. Zkrátka je takové, nic se s tím nedá dělat, rodina selhala, je takzvaně vymalováno, no tak ať svobodný člověk, tak ať si vede takový život, jaký vede, a nikdo se nad tím nemusí vzrušovat. Vůbec. Ale dokud ta rodina má vliv na tu výchovu toho dítěte a dokáže ustavovat a ukotvovat ty vzory toho chování u toho konkrétního dítěte, tak se musí snažit to dítě vychovávat vlastními silami tím vzorem, který v rodině je. Máma, táta. Máma je žena a věnuje se ženským věcem a záležitostem. Muž je muž a věnuje se mužským záležitostem. To je prostě to ukotvení v té rodině. No ta žena asi nevezme do ruky vrtačku a nebude montovat novou příčku v bytě. A vlastně tak ten muž asi nebude vyšívat a nebude štrikovat, předpokládám. No vidíte, a tohle to právě genderisté říkají, že ne. Když to dítě chce štrikovat, tak ho nechte štrikovat. A když ta holčička prostě chce nosit prostě kalhoty a chce být jako kluk, tak ji nechte. No jenže, problém je v tom, že právě jak říkal Freud, ta, řekněme, prevalence mezi ženským archetypem a mužským archetypem. U malých dětí, mluvíme o malých dětech, ne o dospělých, to už ne, ale u malých dětí je někdy tak strašně malá, odlišná, že když nedojde k tomu behaviorálnímu ukotvení, to znamená k ukotvení behaviorálního modelu malého dítěte, tak se z něho, tak to hrozí, že se z něho stane takzvaně posunutý genderový objekt. To znamená, že místo chlapce je to dívka. Protože genderově se posune v prevalenci do toho ženského archetypu. Protože proč? Je mu to dovoleno a je k tomu navíc veden vychovatel. To je ten základní model. Ten základní archetyp. A chápete, kdyby tohle to někdo dělal v nějaké židovské ješivě, tak ho za to zažalujou a oni by ho nechali odstranit, by ho zastřelili. Kdyby tohle to dělal židovským dětem. Tam oni to nedovolí. My jsme tam byli, že jsme to viděli, tohle jsme tam byli, my jsme byli na té akci minulý rok v New Yorku, jsme ještě se Stevem Bannonem tam měli to setkání a on samozřejmě taky, že jo, samozřejmě je taky původem, nebo má původně tady to nastavení, taky židovský, a on tam vyprávěl, jako, že tohle to oni nikdy nedovolí, vůbec nedovolí, aby jim byly používá daleko vulgárnější výrazy na tady ten proces, ale on říká, že to se týká pouze jenom gojím. Jenom gojů se to týká. Tenhle ten proces degenerace. To znamená takzvaného gender shift. Jenom gojů. Nebo dětí gojů, tak aby byl přes. Oni to nedovolí na svých vlastních dětech. No, to jsou brutální informace, to potom se nemůžete divit, že prostě někdo blokuje a někdo se snaží, aby se lidé nedostali na svobodný vysílač, protože já tady odhaluji už některé
hodně tvrdé věci, které se nedočtete na českém mainstreamu. Oni nechtějí, aby lidé se dozvídali tyhle informace. Je to pochopitelné, ale zkrátka tohleto, když se na to podíváte, tak vidíte, že vy máte málo peněz, vy dřete od úmoru do úmoru za nějaké ty minimální mzdy a vy přijdete z práce a myslíte si tak, jestli se mi postarali o dítě. No a vy si začnete právě všímat těch divností, těch podivností. No jako v Americe však, no o tom se taky hovořilo, když jsme tam byli, že normálně děti, je mu 4-5 let, on jde s mámou do Macy's a tohleto a on tam prostě zkouší, to je obchodák v New Yorku, Macy's, to mají hadry a všechno. A on tam jde prostě do oddělení s dámským oblečením. Ten její kluk, to je mojeho kamaráda, přítel, jako má přítele, který pracuje vlastně v, jako, nebo můžeme říct, v bankovním sektoru nebo v biznisovém sektoru a chodí s přítelky, má přítelkyni a oni jako se ještě nevzali, ale mají spolu už dítě. No. A právě tady to dítě, jakože ona s ním jde právě do toho obchoďáku a to dítě jde do dámské kolekce, do toho oddělení a vybírá si tam dámské hadříky. Je to kluk. Jo, tohleto. A ona, jakože na to říká, že ona ho nechává prostě, já chci, aby jako, my jsme vždycky jako chtěli holčičku a narodil se nám jako kluk. A on je pod pantoflem samozřejmě, jemu je to úplně jedno, ale ona o tom rozhoduje. A jakože prostě z ní, prostě, nebo z něho, ona ho oslovuje, jakože, že je ona, ale on je kluk a normálně je naučený jako holka. Na záchod prý jako chodí jako holka, tohleto, když jdou nakupovat, tak kouká ženským oblečení. No, to je právě ta výchova, to je ten systém nastavený tady tím způsobem, kdy v té Americe to je jakoby někdy jako poprvé, nebo tam oni to spouští vždycky jako novum, něco, co je úplně nového, ale postupně se to dostává i do Evropy. Postupně. No a vidíte, že už to máte vlastně i v České republice. To znamená, už jsou připravovány přímo v jeslích tyhle ty genderové záležitosti. To znamená, neříkejte chlapcům, jak je tam uvedeno v tom manuálu, neříkejte chlapcům, že tohleto chlapec, nebo tohleto kluci nedělají, anebo tohleto kluci dělají, anebo tohleto není pro holky. Nebo tohleto je holčičí, to je pro holky. Takže ty vychovatelky to nemají říkat těm dětem. No to je přesně ono. To je přesně ta chyba, ten záměr. Neukotvit genderově to dítě v tom útlém věku, aby došlo k tomu genderovému posunu. Proto každá zdravá rodina, nebo v každé zdravé normální rodině, to víte, že když vlastně v tom útlém dětství ty děti nemají tohleto ještě ukotvené, tak zkouší lecos. Jo? Třeba vidí, maminka se oblíká do šat. Jo, tohleto. Nechápe ty rozdíly, samozřejmě. To malé dítě ještě nechápe genderové souvislosti. A chce to vyzkoušet. A ta matka, když je dostatečně blbá, tak začne toho chlapce navlíkat do těch nějakých, já nevím, ženských šatů, nebo dokonce mu začne prostě nějaké dívčí šatečky kupovat, protože klukovi se to líbí. No a takhle vznikají vlastně ty indukované takzvané homosexuální modely chování. Indukované behaviorální modely homosexuálního chování. No, to je samozřejmě objektivní záležitost. Takže ta rodina musí udělat to, že když tohle to vidí u dítěte, tak musí mu dát facku, aby si to dítě pamatovalo a říct, tohle to ne. To je pro holky. Nechceš být přece úchyl. Tohle to ne. A to dítě se to uvědomí. Spojí si to asociací, uloží se to do paměti. Když si vezme šaty, dostane facku, protože to je to
uchylné chování. A dítě to pochopí a zakóduje si to. Aha, některé věci v tomhle světě jsou jenom pro muže, některé jsou jenom pro ženy. To znamená, to dítě si ukotví ty modely chování, ten behaviorální model, ten komplexní model, si uloží do hlavy přímo v útlém dětství. A potom už s tím nikdo nehne. To je ten útlý věk, někdy do věku 3 až 4 let. Tam se ukotvuje behaviorální model. Jak je to přes 4 roky, tam už se to obtížně ovlivňuje. To znamená, to je to útlé dětství. No a z tohoto důvodu oni chtějí skočit na vaše děti přímo v jeslích. V České republice. A narvat jim tady ty genderové sračky do hlavy v co nejútlejším věku. Takže tohle to dělá ČSSD. Takže si to můžeme shrnout. Takže ČSSD dohnala do hrobu právníka pana Altnera. Nezaplatila mu přes 300 milionů. To znamená, mají na svědomí smrt člověka, který jim vysoudil Lidový dům. Druhá věc, chtěli vyvést litium z České republiky s různými kšefty z Australany a tak dále. ČSSD. Současná ČSSD chce prosadit novelu azylového zákona, aby Česká republika přijímala strpěnce. ČSSD. No a chtějí z vašich dětí udělat genderové šiftry, lidi s neukotveným pohlavím, předělané děti pomocí feministických genderových modelů. Opět práce ČSSD. A to jsme ještě nezapomněli nebo zapomněli na domobrance, také ČSSD. Ano, samozřejmě na domobrance. To znamená snaha o zrušení domobran opět z manuálu ČSSD a řekněme vnitra pana Hamáčka. Takže takováhle strana, dámy a pánové, provádí všechny tyhle ty věci. A jak se proti tomu bránit? No, voliči navolili, jak navolili při volbách. No já doufám, že to ČSSD za 2 roky všechno při volbách spočítají. Ale nedělám si žádné iluze. Protože, jak říkám, ty informace, které my tady pouštíme, my publikujeme, nebo Alternativa publikuje, tak ta oslovuje jenom část některých lidí a mnoho těchto informací se vůbec k voličům ČSSD ani nedostane. Takže někdo by řekl, která strana je nejvlastizrádnější v České republice. Někdo řekl, no tak to je jednoznačně ta ČSSD, když to dáme jakoby nějak do nějakého balíčku, tak to, co jsme vyjmenovali, tak ČSSD na prvním místě. Já bych vás jenom upozornil, že abyste to neházeli jenom na ČSSD, protože tam v té poslanecké sněmovně je realita taková, že jeden je za 18 a druhý bez dvou za 20. To znamená, všichni tam jedou tyto procesy, nebo tyto podobné procesy, všichni společně. To, že někdo je viditelnější při těch procesech, to znamená, že to více na ně vypadává, že to dělají hloupějším způsobem, nebo ne hloupějším, ale více viditelným způsobem, že my si to všimneme na Alternativě, to je jiná věc samozřejmě. Ale my určitě si všímáme, že vidíme, že hnutí ANO jde na ruku americkým neokonům a navyšování zahraničních misí a vydání Evgenie Nikulina do Spojených států a porušování azylové ochrany, ve které on se nacházel a tak dále, a tak dále. To znamená, to bychom našli ve spoustě jednotlivých stran, modelů a tak dále, ale zkrátka platí ona hlavní zásadní premisa, že aby byla nějaká změna, aby někdy došlo ke změně, tak je třeba, aby národ si uvědomil, že změna probíhá zásadně vždycky z rodinného kruhu. A pokud ten rodinný kruh si necháte rozbít tím, že jakmile se vám narodí dítě, tak ho po 6 měsících hodíte do jeslí, do péče paní Maláčové a jejich
feministických skvader. No tak v tom okamžiku vlastně lámete hůl nad budoucností vlastního národa, vlastní země. Protože v těch jeslích a následně v těch mateřských školkách a následně v těch školách žádný vlastenec a zdravý člověk mentálně a pohlavně zdravý a genderově správně ukotvený nevyroste. Protože se podívejte na ty dokumenty. Oni nechtějí z vašich dětí vychovat zdravé, normální děti, ale genderisty, genderové neutrály, gender neutrals. To, no, chápete? A pořád to lidem nedochází. Já tomu říkám taková ta vozíková kultura, to znamená ten plný vozík v tom nákupním středisku, obrovský vrchovatej, nezdravýho jídla, vy přes něj ani nevidíte na tu politiku a vůbec vás nezajímá, co se děje s vašimi dětmi, za vašimi zády, když dřete v té montovně, nebo za tou kasou, nebo někde jinde, za tu řádově nižší mzdu, než byste měli někde na západě, tak mezi tím vám vychovávají děti ke genderovému shiftingu. To znamená k tomu, aby z dítěte, které vy si myslíte, že z něho bude na nějaký normální člověk, tak oni vám z něho udělají genderového neutrála, homosexuála, transvestitu, queera, takzvaného. To znamená, udělají vám z něho jakoby někdo. A když vy to začnete kritizovat v nějakém věku, kdy konečně si toho všimnete, někde ve 14 letech, asi tak 10 let pozdě, než byste si měli všimnout u svého dítěte, a zjistíte, že on se kamarádí nějak až moc s těma kamarádama, nezajímá se o holky, nebo on až nějak moc nosí takový ty vaše kousky, kterým jste někde zahodila tohleto všetníko, najednou to vidíte na svým synovi. Tak vám to teprve potom vám to dojde, ale potom už je pozdě samozřejmě. Už je velmi pozdě. A vy si potom řeknete, no kde to dítě dostalo, kde k tomu přišlo. No a já bych vám řekl, kdy tomu přišlo. No bylo to ve chvíli, kdy jste to dítě dala do těch jeslí a potom jste to dítě nechala v té školce a místo toho jste seděla za tu minimálku v tom Tesku za tou kasu, milá maminko. Tam se to stalo. Teda ne za tou kasou, ale v těch jeslích. Tam k tomu došlo. No a problém je v tom, že mnoho lidí samozřejmě objektivně musí chodit do práce, protože ta rodina to z jednoho platu neutáhne, ale já říkám, ta rodina si musí usmyslet a ujasnit, o co vlastně usiluje. Jestli tedy o výchovu dítěte, které si pořídili, anebo o to, aby měli, já nevím, peníze na dovolenou v Jugoslávii v létě, nebo v Chorvatsku. No to si musí jako priority ujasnit. Protože to dítě potřebuje výchovu doma, kde má ty vzory. To je to důležité. A proto někdo jako, že stát se jako postará. Stát se postará jenom ve chvíli, kdy něčeho chce dosáhnout. To mi říkal kolega, to je takový rčení, ale velmi pěkný. Stát vám poskytne něco jenom ve chvíli, kdy chce něčeho dosáhnout. No a nad tím se zamyslet. Nedostanete od státu nikdy nic, pokud stát něčeho nechce dosáhnout. To, že dostáváte třeba nějaký starobní důchod, je kvůli tomu, abyste nešli do ulic a nevzbouřili se proti režimu. Stát chce dosáhnout klidu v ulici. To, že lidé dostávají nějaké peníze v nezaměstnanosti, je stejný důvod, že stát chce dosáhnout klidu v ulici. To znamená, ten stát není pro vaše dobro. A jestli si myslíte, že někdo zakládá jesle, nebo ne, že stát, to zakládají soukromé organizace, ale berou dotace od státu, mikrojesle a tak dále, s povolením samozřejmě, tak ty nevznikají za účelem nějakého dobra, ale protože stát chce něčeho dosáhnout s vaším dítětem. To je ten účel. Ten není pro vaše dobro. To není ani kvůli tomu, aby vy jako maminka jste si vydělala brzy víc peněz, abyste nemusela s dítětem být 6 let doma, 5 let, takhle. Ne.
To není kvůli vašemu dobru. A kvůli tomu, aby oni mohli drapnout v co nejútlejším věku vaše dítě a vychovat ho ke genderovému profilu. To je ten hlavní důvod. Nečekejte žádné miliardy od státu. Stát vám jde po krku. Například sionistů samozřejmě. Jde po krku vašim dětem. No, takže já bych tady to ukončil, předal bych ti slovo Vítku a ještě bychom se pustili do třetího tématu. Doufám, že to stihneme. Máme 48, tak uvidíme. Já si myslím, že bychom to mohli VK stihnout a podíváme se přímo do Německa, protože to si myslím, že je téma a záležitost, která vevodila tento týden médiím, stejně tak jako Sýrie a Turkové, Turci, Kurdové a tak dále, to jsme, myslím, probrali dostatečně, nejsem si teď jistý, ale myslím, že třeba se i na to bude někdo další hodinu ptát, takže bychom třeba právě to Německo probrali, protože teroristický útok v Halle byl zinscenovaný od začátku až do konce. Muž nestřílel ze skutečné brokovnice, ostré patrony, ale vytiskl si plastovou zbraň na 3D tiskárně a jako náboje použil zábavní petardy. Místo granátů házel dělobuchy turecké výroby. Organizace SITE měla video k dispozici dříve, než se dostalo na Twitch. Video je banované ovšem, protože cenzuruje jednu zásadní větu střelce. Ukazuje střelbu s lepými patronami v restauraci, žádné broky, žádné potrhané oblečení, žádné stopy na zdi. Jediné, co bylo pravé, byla střelba broky do zamknutých dveří synagogy. Jak tento útok souvisí s cílem zakázat AfD, kterou začínají obviňovat z toho, že očkuje Němce proti antisemitismu. Možná bychom si ještě měli nejprve vysvětlit a dokázat, jaké indicie nasvědčují inscenování tohoto útoku, kde se o skutečný útok vlastně vůbec nemělo jednat, i s poukazem na tu větu, kterou měl pronést střelec a kvůli čemuž právě to video bylo zabanované, zablokované. No, to je zásadní, protože to video právě je banované a nemá se k nikomu dostat vlastně s tím účelem, aby lidé neviděli ten obsah, jakým způsobem je absurdně zinscenovaný. Tam totiž není žádná brutalita. Proč? Jednoduše. Přestože tam probíhá masová brutální střelba, tedy jako údajně, si máte myslet, že probíhá, tak tam nikde není žádná krev. Takže brutální to vůbec není. Tam zazní 4 výstřely, že napadne na zem a když potom uniknou fotografie z místa toho činu, ona tam ležela několik hodin, měla prostřílená záda v uvozovkách, tak tam nikde z ní nevytéká žádná krev, nikde tam ta silnice je nakloněna. Jo, dámy a páno, tam podívejte na ty fotografie, nebo i na Google se podívejte. Je tam sklon směrem jako ke kanálu vedle po kraji silnice. To znamená, kdyby někdo byl zastřelen, tak z něho začne vytýkat krev. Člověk má v těle 6 litrů krve. Já vám garantuji, to samozřejmě nebudu nikoho navádět, aby se střílel, ale jakmile se někdo střelí, tak z něho začne seřinout krev, která teče, no ne do vzduchu, teče na zem a vytéká a gravitace podle toho, jak je sklon silnice, tak by celé to místo bylo v tratolišti krve. Není tam nic. Takže tohle to můžou vyprávět někde nějaké pohádky. Je to to samé úplně jako v Christchurch, kde také nebyla žádná krev. Já ti předuším, ale proč si takhle nabíhají na vidle, když je úplně jasné, že to i základní školák uvidí, že prostě tam žádná krev není, že je tam něco divného? Neuvidí, Vítku. Právě proto oni to banují. Neuvidí. Jim stačí, že ovládají mainstreamová média, která to neukážu. A tím je to dané. Tady se zaměňují koncepty. To, že my to ukazujeme na alternativě svobodně a analyzujeme to, to neznamená, že se to dostane k většinové veřejnosti. Pozor, to, že lidé analyzují 11. září, a obrovské množství Američanů nevěří oficiální teorii o teroristickém útoku, ale věří, že to byl inside job, tak to neznamená, že se to stane oficiálně přijímanou pravdou, o které budou mluvit mainstreamová média. I kdyby v Americe 50% Američanů nebo 60% Američanů, 70% Američanů věřilo, že to byl inside job,
dokud budou americká a židovskými rodiny vlastněná média říkat o tom, že to udělali nějací Arabové ze Saudské Arábie, tak do té doby to bude pravda taková, jakou říkají tato média. To znamená, jim stačí to video z hale pouze cenzurovat. Nedávat to před oči mainstreamového diváka. To jim stačí k tomu, aby mohli pokračovat ve svém lživém narrativu. A tím je to dané. Ano, určité procento lidí jde na alternativu a zjistí si informace z alternativy. Ale jim to nevadí, protože oni kontrolují mainstreamová média, mainstreamový narrativ a to jim stačí. Lidi, kteří řeknou, bylo to takhle, takhle, označí za dezinformátory, za konspirátory, případně za Putinovy agenty a tak dále. Takže to je ten hlavní rámec. Proto lidé třeba říkají, že kdyby třeba došlo někde k nějakému spiknutí v rámci 11. září, že přece lidé by o tom začali mluvit, dostalo by se to na veřejnost. Že? No ale ano, však se to dostává na veřejnost. Však svědci pořádají přednášky ve Spojených státech o tom, že to bylo jinak. Veřejně píšou o tom knihy, vysílají o tom na alternativních rádií. No a stejně je to hluby platné. Chápete? Vy totiž znovu nechápete ten koncept. Teda ne všichni, ale někteří nechápete ten koncept. Pravda je to, o čem vysílá večer mainstreamová televize. To je pravda. Pro tyto lidi. Pro veřejnost. A když kontrolujete mainstreamová média, tak můžete vysílat fiktivní realitu 24 hodin denně. Můžete si vyrábět vlastní verzi reality, vlastní pravdu a vydávat ji za realitu, za fakta. No takhle to dělá Česká televize každý den. Takhle to dělá CNN každý den. Takhle to dělají všechna evropská média každý den. No když se podíváte na vlastnické struktury médií, všechny se schází u několika desítek židovských rodin. Všechny kompletně. Od New York Times, Washington Post, CNN, Warner Brothers, všechno končí, AFP, Reuters, AP, všechny končí u několika židovských rodin v majetkových strukturách. Takže oni rozhodují to, co je pravda, to, co je realita. Vy můžete natočit video přímo, které prokáže, že tam někdo v těch budovách WTC že tam podřezával nosníky v těch mrakodrapech, že tam nějak přeřezával, narušoval, zeslaboval. I kdybyste měli video, které to ukazuje, tak oni ho budou ignorovat. Oni řeknou, je to fake. Jsou to nějaké jiné nosníky, je to někde jinde. A nic si nepomůže. I kdybyste měli 100 svědků, oni řeknou, no to je organizace Putinových agentů, která se snaží dezinformovat o 11. září. A mají na vás nálepku, je hotovo. To je to samé, jako když chcete třeba do České televize protlačit někde nějaké informace o té vyšetřovací komisi 11. září ve Spojených státech, která tak jako tak nějak se těžce rodila a rodí a má něco prostě jakoby otevírat nějaké uzavřené kauzy z 11. září. No tak jim stačí o tom neinformovat, oni mlčí. To znamená, tohleto je proces, který... No a co myslíte ve Spojených státech? To samé. O tom informuje pouze alternativa. Alex Jones o tom informuje, Paul Craig Roberts o tom informuje. No a to je všechno. Nebo ne všechno, ale jenom alternativa v Americe. Na mainstreamu ticho po pěšině, tam se o tom vůbec nemluví. To znamená, realita je tvořena mainstreamovými médii. Realita doslova je tvořena. Ta média neinformují o tom, co se stalo. Ta média tvoří realitu. Co vy si máte myslet, že tak funguje nebo že existuje. No a z tohoto důvodu je tedy i ta inscenace v hale je prostoupena nesmysly. Vyjmenovávat tady je naprosto absurdní, ale já jenom velice krátce. Jestliže tedy jdete vystřelit brokovnici, která je tak slaboučka, že broky z ní se jenom zalepí a zapíchnou do dřevěných dveří a policisté potom, když přijdou, nožíkem ty bročky lehce vyloupnou, protože jsou tak mělce
zapuštěné do toho dřeva. Že kinetická energie těch patron v brokovnici musela být tak nízká, že se nejednalo o střelný prach nebo střelný prach pro muniční účely, ale jednalo se naprosto zjevně z těch videozáběrů o pyrotechniku. To znamená normální rozebrané světlice, jejich náplň namontovaná do vybité prázdné patrony, je tam daná nová zápalka, on to dá do té brokovnice, vypadá to jako patrona brokovnice, ale když z toho vystřelí, jde z toho obrovský kouř, protože ten kouř je naprosto zjevný, že to je pyrotechnika. Takovýhle kouř nikdy žádná broková patrona nedává. To jsou mraky oblaka dýmu. Takže je to jasné, je to naplněné pyrotechnikou a pyrotechnika je bezpečná pyrotechnika. A je účelně a účelově tak chemicky složená, aby člověka nezabila. To znamená, že i když on z ní vyrobí patronu, tak ty broky, které vyletí, tak nemůžou logicky pro Boha prostřelit ani dřevěné, obyčejné dřevěné dveře. Ty bročky, tam máte tu fotografii po afterparty, jak já říkám, jak tam vidíte od policie tu fotografii, jak mělce jsou ty broky, jak jsou vyloupané už nožem od policie, která to vzala jako doličné důkazy, tak je tam vydlabané. Vidíte, jak mělce ty bročky tam vjely do toho dřeva. Normální brokovnice by vám rozmašírovala ty dveře na cimpr campr, jak já tam píšu. Se podívejte tam na to video. Jaký výkon má obyčejná pravá, ale zdůrazňuju, broková patrona. Takže střílel zkrátka zábavní pyrotechnik. No, a co bylo dál? On když tam údajně zastřelil tady tu ženu na té ulici tím improvizovaným samopalem do zad, tak ona padla, žádná krev z ní nevytékala, ale co bylo důležité? On chtěl vyhodit do vzduchu vrata, která vedla, nebo tam byla umístěna, vedla na hřbitov, vedle té synagogy. No a jak se, to bylo úplně trapné, on tam dal vlastně mezi ty vrata, pootevřená vrata, která byla na řetěz zevnitř, tak on tam dal ten balíček s tou údajně trhavinou, no a to byla zase nějaká pyrotechnika. On to odpálil, udělalo to ránu a dveře byly nepoškozené, pořád zavřené. Zkrátka, to byla komedie. To nebyl omyl, to byla komedie. Proč? No, on byl naštvaný, že nerozrazil ty dveře, nebo ty vrata, takže vzal ten samopal a ze vzteku jako začal střílet znovu do té mrtvoly té ženy, která ležela u jeho auta na silnici. A jak střílel, tak nevím, co dělal, ale prostřelil si pneumatiku levého zadního kola. A myslíš, že jak najednou tam syčí a uchází pneumatika, on to tam ještě komentuje, že si prostřelil pneumatiku, že uchází vzduch. No a potom do toho auta sedl a naprosto v pohodě a suverénně odjel o několik bodů dál do místní restaurace kebabu. Auto jelo normálně, neměl žádné problémy s jízdou, motor neřval. A nevím, pokud jste někdy jeli s píchlou pneumatikou, tak asi si to dobře pamatujete, jak to funguje. To je, ani se s tím nedá jet, protože když vám praskne jedna pneumatika, třeba zadní, když vám praskne, tak se změní těžiště vozu. Auto padne dozadu a přední kolo se zvedne. To znamená, že vy když jedete, tak máte auto, většinou máte diferenciál a auto vám odmítne jet. Začne vám pískat palubka, že je problém s diferenciálem, protože druhé kolo na druhé straně je lehce ve vzduchu. Jo? To znamená chyba diferenciálu, auto vám bude řvát. Vy samozřejmě můžete turovat, můžete jet, ale motor je vysokých otáčka, zkrátka to je naprosto jiné. Jako, já někdy si jako říkám, jestli oni si fakt myslí, autoři těchto těch já nevím, jak to nazvat, inscenací,
že lidi jsou úplně blbí a jsou debilové. To znamená, oni asi věděli, že tohle to nemůžou pustit na veřejnost. A z tohoto důvodu to video je cenzurované, aby nedej bože se nedostalo k lidem, protože by se smáli, ale mnoha lidem by to začalo docházet. Proto to cenzurují. To není právě kvůli brutalitě. Krev tam nikde není, nikde ji tam neuvidíte, nikde ji nenajdete. Ale je to zkrátka kvůli tomu, že kdyby to video viděli miliony lidí, tak by si uvědomili, že se jedná o inscenaci a naprostou komedii. To je něco neuvěřitelné. Takže on tam jede. Znovu zdůrazňuji, s propíchnutou pneumatikou. Palubní deska nepíská, žádná chyba diferenciálu, nic. I kdyby měl ty pneumatiky, někdo je používá, jsou někdy poměrně oblíbené, takzvaná run-flat technologie. To znamená, že i když propíchnete gumu, třeba najedete na hřebík, tak ještě s tou gumou můžete dojet, protože tam je vlastně ten síl, který to vlastně utěsní, a vy s tou pneumatikou můžete dojet ještě nějakých 20 kilometrů, než to úplně všechno z toho unikne, všechen vzduch. Ale ta run-flat technologie zkrátka je poměrně limitní a především, když dojde tady k tomu jevu, tak vám na té polubce při té run-flat technologii se rozsvítí kontrolka, která vám každých 15 sekund píská. Například vlastně to je volitelné u Bavorák 7, to má myslím ve standardu. U pětky si to můžete přikoupit, run-flat s detekcí, ale samozřejmě v Golfu z půjčovny, ve kterém on údajně jel z Euskirchenu, nebo si to někde půjčil, tak já jako pochybuji, že on by měl klasickou run-flat technologii na autě z půjčovny, to mi připadá jako naprosto absurdní. Zkrátka, ta guma byla píchlá, evidentně, a někdo ji opravil, to video někdo sestříhal, nebo mezi tím, když on vlastně odešel, tak někdo to kolo rychle vyměnil. Naprostá komedie. To jako nemá vůbec jako nějakou relevanci. On tam potom přijde do toho restaurantu, do toho kebab shopu. Zastřelí tam toho malíře. On tam do něho střílí několik dávek. Poprvé to z pistole. Potom třikrát. On se vrátí. Vezme si brokovnici, vrátí se do kebab shopu a třikrát do něho ještě vystřelí z té mizerné petardové brokovnice na zábavní pyrotechniku. On střílí. Tlaková vlna z té brokovnice vychází, je to vidět, jak ta cedulka, žlutá cedulka na zdi, jak tam nadskakuje vlastně ten proud vzduchu z té brokovnice. Nadzvedne tu cedulku, spadne dolů, nadzvedne, spadne dolů. Takže vychází z toho plyny, ale prosím vás, na té zdi vzadu, ta brokovnice má rozptyl samozřejmě. No, obrovský rozptyl. Když má ještě takovou krátkou hlaveň, jako měl, se o to podívejte, to je krátká hlaveň. Takže ten rozptyl bude enormní, nebo musel by být enormní. No a na zdi vzadu není nic. Tam je červená zeď natřená červenou barvou a pod tím je bílá omítka. Kdyby vystřelil, tak tam bude tolik fleků, bílejch fleků od šrapnelů, od těch z brokovnice, že to ani slepej to nepřehledne, není tam nic. On ani to tričko toho údajně mrtvého malíře za tím automatem s tou Coca-Colou. Nic, není roztrhané od brokovnice. Ježíš Maria, pro boha lidi, tak fakt opravdu běžte někdy, já nevím, jestli je to možné v protektorátní republice si zastřílet na střelnici, když nemáte zbrojní pas. Já teď nevím, Vítku, jestli je to možné u vás. V Americe, jo, samozřejmě to jde pod dozorem. Ale tak si to vyzkoušejte, střelbu z brokovnice, vemte si tričko a vystřelte do něho. No, a dostanete odpověď na to, proč já říkám, že to je celé zinscenované nesmysl. Víte, oni využívají toho, že lidé se v tom a tom nevyznají, že lidé nikdy nestříleli ze střelné zbraně, nebo většina Evropanů nikdy nestřílela ze zbraně jakékoliv, maximálně někdy v dětství ze vzduchovky, to je tak asi maximum. A oni si zkrátka myslí, že tohle to všechno jako projde
A víte, proč to projde? Projde to, protože to video je cenzurované úplně všude. Kdokoliv ho někam zavěsí, tak je smazané okamžitě. Takže najde se jenom na pár webech. My jsme ho také scháněli velice dlouho. Nakonec jsme ho získali a teď si vzpomínám, že musím poděkovat panu Cyrilovi, který nám to video zaslal. Tak panu Cyrilovi já děkuji. Já jsem mu slíbil, že mu poděkuji, takže mu děkuji. Tady tou cestou to video jsme od něho dostali. Takže moc za něj děkujeme. No ale jinak všude je zkrátka cenzurované. No, takže lidé se k tomu nedostanou a jim to stačí. Znamená, když to lidé neuvidí, tak víte, co stačí? Jim stačí, že ovládají mainstreamová média, která budou říkat, a byl to terorista a zabil tam dva lidi a bylo to strašné a všichni jsou z toho, že terorismus musíme se semknout. Zase, znova, musíme se semknout. Jako jo. Tohle to už je úplně jak pro tupé ovce, pro tupé ovčany. Já říkám, tupí gojové, kteří nerozumí a nechápou, že v tom videu, on, já když se na něho dívám, na toho Sebastiana Paliota, tak on má typické jako židovské rysy. Jako jo. On sice jako vypadá, že je holohlavý, ale ten nos a tohle to všechno jako mně připadá, jako že má židovský původ. No a objevilo se tady na německé alternativě, že jeho rodiče, že mají židovský původ, což by tedy ukazovalo na další provokaci, na další chucpe. Ale co je důležité? On tam říká na začátku toho videa právě tu hlavní provokační záležitost, kterou Anti-Defamation League ADL, tedy Liga proti pomluvám nebo hanobení, tak oni uvedli jeho citaci na svém webu ADL. To znamená, co řekl, jako, že ty antisemitské výroky. Ale oni tam právě vynechali tu jednu větu, tu důležitou. No, protože on řekl něco, co řekl až moc. A to už oni si nedovolili říct. A právě to you numerize. To znamená, spočítejte si to, všechny ty části, the pieces. Všechny ty části si spočítejte. To znamená, jestli je možné, jestli holokaust opravdu proběhl tak, jak se říká. Spočítejte si to. No a podívejte se pro ADL. Tato věta už byla moc. To oni už do té citace na svůj web nedali. To oni vypustili a vystříhli. Proč? No protože to je, dámy a pánové, ta jediná část té věty, nebo z toho, co on povídal po celou tu dobu té šaškarády a té inscenace, to byla jediná věta, která jim opravdu vadila. To znamená, sami si to spočítej. To je přesně to, co oni nechtějí. No, a to bychom samozřejmě zacházeli do dalších tématů. Já jsem tam dal do článku odkaz na izraelský server Hárec, který vlastně napsal krásný, musím jako pochválit, velký článek o původu té informace o 6 milionech zahynulých židů za druhé světové války, kde vlastně ta informace pochází, od koho pochází. Takže to je informace z Hárec, z izraelského serveru a tam právě je uvedeno, že ta informace pochází vlastně od rakouského bývalého SSáka, který to prý slyšel od Adolfa Eichmanna v roce 1944 v Budapešti, když se mu mezi řečí, tak jako o něčem hovořili a mezi řečí se mu zmínil, že už jako bylo nějakým způsobem zlikvidováno v koncentračních táborech 4 miliony židů a 2 miliony jako do nějakých popravčích jam, nějakým zastřelením a tak dále a tak dále. Tohle. No a problém je v tom, že Adolf Eichmann, když vlastně ho Mossad zatknul v Jižní Americe a převezl do Izraele a tam byl proces v 61. roce, tak oni vlastně se ho ptali a on to odmítl, on to popřel, že to nikdy neřekl, prostě, že by někde prostě nějakých 6 milionů, že by jako zahynulo. A nikdo to jako se nesnažil jako nějak jako zjišťovat a to z toho důvodu, že i kdybychom přistoupili tedy na tady tu teorii samozřejmě, protože
Víte, že zpochybňování tady těch údajů je pro mnoho lidí velmi nebezpečné. To jsou v České republice, za to byly nějaké rozsudky, nebo tohleto. Pan Stvora ze Zvědavce měl také s tím nějaké problémy a tak dále. Takže to někdo jako nespochybňuje, ale mě by zajímalo, a já jsem dokonce uvažoval, že by se udělala nějaká taková jakoby akce nebo grant de facto, ve spolupráci třeba i s Evropskou unií, řekněme, něco jako by byl taková akce nebo iniciativa historické paměti, takhle bych to asi nazval, že by se vyčlenily nějaké prostředky Evropské unie na nalezení hrobů těchto popravených Židů. Já si myslím, že by to vneslo světlo do toho. Jo? To znamená, pokusit se udělat nějaké vykopávky, opravdu najít jako ty hroby, jestli opravdu někde se najde třeba 2 miliony koste. Někde VK, to je přitažené za vlasy, když byly zpopelnění anebo takhle, tak přece nejsou uloženy do hrobu. Já teď schválně to takhle jakoby beru jakoby úplně až jako absurdně, do absurdní roviny. Já tady mám několik článků a v nich se opravdu praví, a to je opět zase zhárec, že 2 miliony jakože byly popraveny do hrobu. 4 miliony, pozor, oficiálně se uvádí, že 4 miliony byly zpopelněny. Ale 2 miliony byly zastřeleny do hrobu. To je obrovské číslo 2 miliony. To znamená, pokusit se, co by asi na to řekli v Evropské unii, kdyby přišla žádost o grant, na nalezení hrobů 2 milionů zavražděných Židů za druhé světové války. Jestli by někdo dostal grant, jestli by mu to dovolili najít. Jo, já se teď opírám o oficiální údaje. To znamená, když 2 miliony byly zastřeleny do hrobů, nebo a tak dále, tak by měly být někde k nalezení, ne? A proto já se jako ptám, jako na bázi té písničky Heleny Vondráčkové, myslím, že to byla ona, která říkala, řekni, kde ty, no ta písnička, jak ona se jmenuje, jestli Helenka by si vzpomněla na tu písničku. Řekni, kde ty kytky jsou. Ano, přesně tak. Tak řekni, kde ty kytky jsou, tak já jsem to trochu parafrázoval a já jsem tam jaksi napsal toho článku, řekni, kde ty hroby jsou, co se s nimi mohlo stát, a to je přesně ta moje otázka. Na všechny zainteresované. To znamená, jestliže v oficiálních dokumentech, a to jsou dokumenty, izraelské dokumenty, jejich vlastní, které uvádějí. Číslo 6 milionů je rozděleno na dvě části. 4 miliony byly zpopelněny a 2 miliony byly do hrobů. Tak kde jsou ty hroby? To není antisemitismus, to je jenom relevantní otázka. A pokud někdo by měl iniciativu sehnat třeba evropský grant na nalezení těch hrobů, tak jen směl do toho. Proč ne? Já říkám, je třeba pojmenovat všechno to, co bylo. A pokud se najdou, tak ano. Pokud se najdou, tak ano. Potom se ukáže, ano, opravdu. A to není nic proti něčemu, to není nic proti někomu, to je pouze výzva k tomu, aby se vrhlo světlo na historii, kterou ještě dneska mnoho lidí jakoby spochybňuje. Tak nechť se ukáže. A já si myslím, že kdyby na tady to někdo přistoupil, to by byla skvělá zpráva. Problém je v tom, že nikdo na to přistoupit nechce. Lidé jsou pouze přesvědčováni k tomu, aby věřili tomu, co řekl pan Hotl, pan doktor Hotl u soudu ve Vídni, v Rakousku, při procesu s Eichmannem, že on řekl, že to slyšel v roce 1944 od Eichmanna, který se chvástal v Budapešti, kolik lidí jako bylo zlikvidováno v koncentrácích a kolik jich bylo zastřeleno do takzvaných nějakých válečných hrobů nebo nějakých děr a tak dále. Takže tohleto... Já vím, že přetahujeme, je to ale důležité, protože jsme taky začínali díl, já myslím, že nám to lidé jako odpustí. Každopádně tohle by byla taková jako zajímavá, dobrá myšlenka, že je spousta přece židovských organizací, které by mohly jednou provždy vyvrátit všechny tady ty pochybnosti
A kdyby byla nějaká iniciativa, to znamená, že zkusit začít pátrat v historii, kde by mohla být ta pamětní místa, kde se to nachází, tak by to bylo určitě to nejlepší vysvětlení toho, že ten holokaust opravdu byl. A tím by se takzvaně ucpali ústa všem těm pochybovačům a tak dále. A bylo by to jasné, bylo by to dané. Jenže do chvíle, dokud nikdo k tomuto nebude ochotný, dokud se budou jenom lidé zavírat, trestat za to, že se snaží najít ty hroby, tak do té doby lidé tomu nebudou věřit. A ten antisemitismus bude narůstat a narůstat a narůstat a pořád, pořád, pořád. Takže tohle je vzkaz. Já říkám všem, že pokud to opravdu myslíte vážně, tak přijít vlastně s nějakou iniciativou, aby ty hroby byly nalezeny. Protože pozor, pokud tedy ano, pokud to tak je, pokud máme věřit tedy těmto závěrům, pokud je to opravdu tak, že doktor Hartl, že opravdu slyšel pravdu od Adolfa Eichmanna v roce 44, tak v tom případě ty hroby někde musí být. Proto já opakuju tu otázku, pověz, kde ty hroby jsou, co se s nimi mohlo stát. Dejme prostor posluchačům Svobodného vysílače CS, aby se mohli ptát, protože já mám jednoho z posluchačů na telefonu. Dobrý večer, jste ve vysílání, takže nebudeme rozdělávat písničku, ani pojedeme rovnou na posluchače tedy. VK, souhlas. Jo, ano. Jo, tak fajn. Ano, tak ptejte se. Dobrý den, tady Ludvík. Určitě víte, co je momentálně hlavní a to současný problém v celé Sýrii. Haló, slyšíte mě? Ano, slyšíme vás. Turecká armáda zhruba 5 dní provádí intervenci na severu Sýrie, a to v oblasti někde mezi Tel Abiadem a městem Ras al-Ain, které obléhá zhruba už ty 3-4 dny během dnů a během nocí. My víme, a pan VK to také ví, že Turecko už provedlo 2 operace, a to v Afrínu a v Al-Babu, kde už 2 části obsadilo, a Turecko mluví o tom, že v budoucnu by tyto oblasti chtělo anektovat. Tak, jako by chtělo anektovat budoucí pohraničí celé Sýrie. Já bych se pana VK chtěl zeptat, aby mluvil přímo o té současné anexi severní Sýrie při tom současném útoku. To, co se tam v současné chvíli odehrává v rámci invaze turecké, ano. A jak myslí, že bude pokračovat invaze dál? Bude se potom příměří, které skončí, útočit směr Manbij Aleppo, tedy za hranici 30-kilometrového pásu a budoucího anektovaného území, tedy do hloubky Sýrie, nebo co se stane? Protože já to chápu pořád tak, že Turecko by chtělo anektovat to pásmo 30-kilometrové, jestli by se o tom mohl zmínit v hlubších rozměrech. Děkuji, že jste poslouchal. Dobře, my vám děkujeme za telefonát. Hlubší rozměry bohužel nebudou moci být implementovány přímo, protože opravdu nemáme zase tolik času na hluboké rozměry, na půl hodiny, 30 minut, ani čtvrt hodiny. Opravdu potřebujeme dát prostor dalším posluchačům. PK, jak by si se k tomu vyjádřil? Já bych jenom nesouhlasil s tím, že tohle je otázka Turecka. To není otázka Turecka, to je otázka Spojených států, je to otázka Ruska, Izraele. Turecko je tam pouze jako řezník, to znamená jako nástroj Izraele na destabilizaci celé Sýrie, která se má začít porcovat na několik kusů. Část Sýrie dostane Turecko. Sever bude připojen Turecku. Část Sýrie má připadnout Izraeli. A to, co zbyde, bude pod kontrolou Ruska. To znamená porcování Sýrie. No a co to znamená? No je to realizace plánu Velkého Izraele. Proč si myslíte, že Benjamin Netanyahu minulý týden nabídl pomocnou ruku Kurdům?
když on ještě s tím bez sebe, že Erdogan začal vraždit Kurdy. No, Kurdové nechtěli nikdy s Židy spolupracovat. Nikdy nechtěli s Izraelem spolupracovat. No nic jiného jim nezbyde, protože žádného spojence už nemají. Donald Trump vyslyšel příkaz z Kabardu, Kabardu Bavič, to je vlastně jejich organizace, vlastně toho odsunu Američanů ze Sýrie. A momentálně situaci v Sýrii kontrolují vlastně tyto tři země. To znamená, je to věc rozdělených karet mezi Izraelem, mezi Spojenými státy a mezi Ruskem. To znamená, tyhle tři hráči se rozhodli, že Američané se stáhnou a Rusko a Izrael mají jedno společného. Procesy v Izraeli i procesy v Rusku ovládají Židé, Chasidé. To znamená, ten proces, který je momentálně v tom regionu, je chasidský systém řízení. Proč? Otázka pro blbé. Proč ruská armáda stojí a čeká se založenýma rukama? Proč nevyrazila ruská kavalérie na ochranu severních syrských hranic? No, to je snad každému jasné, ne? Doufám teda, že to je snad, že to nemusím ještě elaborovat a rozkládat, ještě rozklíčovávat. To už bychom byli opravdu jako u nějakých v první třídě. Takže je to koncept, a ten koncept je daný a problém je v tom, že došlo k tomu, před čím Hafiz Asad, otec Bašara Asada, varoval už v 70. letech. Jestliže Sýrie se někdy dostane do situace, že nebude schopna bránit sama sebe, to znamená, nebude mít silnou armádu, tak se Sýrie rozpadne. To bylo proroctví Hafize Asada. Protože on říkal, že jediný, jako na koho se bude moci Sýrie obrátit, budou pouze země, které budou pod židovským vedením. No a Rusko je pod vedením Židů momentálně v této chvíli, celá vláda vlastně, Vladimira Putina, to je židovský kaganát. A co se týče Izraele, to je to samé. Akorát tam jsou trochu jiné procesy, protože tam je velký vliv sionistů, kteří usilují ale o stejné v této chvíli, stejné teze jako chasidé. Aby to bylo ještě více komplikované pro goje, aby to ještě více nepochopili. Protože cílem je ukotvení Velkého Izraele, rozrůstání Izraele do hranic Velkého Izraele. A kdo nejvíce těmto plánům vadí, no je to Irán a iránské gardy, které jsou dislokovány na jihu Sýrie, nedaleko Golanských výšin. To znamená, kdo proti ním má v budoucnu bojovat? Kurdové. Kurdové. To znamená, že Izrael se snaží udělat dohodu s Kurdy. Kurdové dostanou opět, jako blbí, něco slíbeno. A jestli bude splněno, to je s otazníkem. Už Američané jim slíbili něco a nesplnili. Takže budou bojovat proti iránským gardám, proti Iráncům. Asad, ten zkrátka hledá nějaké své vlastní ukotvení a nemá vůbec sílu na to, aby udržel celistvost Sýrie. A to nemá zkrátka sílu, a to nemá ani armádu, která je zdecimovaná po 8 letech občanské války. Takže co bude probíhat teď momentálně, je to, že tam teď žádné příměří tam dokonce ani nefunguje. Já jsem teď četl před chvíli, že tam stále probíhají přestřelky na severu Sýrie, že příměří není respektováno. Už je to na servery, už je to na zpravodajských médiích, že příměří není respektováno. No tak to je hotovo, to je vymalováno. To znamená, že tyhle ty procesy jasně ukazují na to, že Sýrie nebude ukotvená do toho stavu předválečného před rokem 2011, ale jsou s ní zamýšleny úplně jiné plány. Turecko na severu, Izrael na jihu, Rusko na západě a ten zbytek vpravo na mapě na východě. Hádejte, komu asi připadne. No, Kurdové, ne? Kteří vytvoří sílu. Mohu dát vytvoří prostor sílu dalšímu posluchači? Ano, samozřejmě, ale já to musím dokončit, protože lidé dávají těžké dotazy a to ano, musím trochu vysvět. Takže tady tím způsobem, abyste viděli ty hráče, to znamená, že teď momentálně, k čemu se schyluje, je parcelování Sýrie.
tím je to dané. Takže dáme prostor dalšímu hovici. Ano, jste ve vysílání, dobrý večer, můžete mluvit. Dobrý večer, tady posluchač ze Střední Moravy. Já jsem se chtěl zeptat, zdravím vás všechny, a chtěl jsem se zeptat, co si myslíte o kauze doktora Jaroslava Bartáka, jestli vám ten případ nepřijde podivný. To je všechno, tady tohle. Děkujeme za otázku. Naschledanou. Já se na to pamatuju, to byla ta kauza toho lékaře, toho doktora, který se nějak násilně, nějak vulgárně choval k asistentkám, když on pracoval na ministerstvu, myslím, že to bylo ministerstvo, nebo teď opravdu ty podrobnosti už si nepamatuju, to už je hodně stará kauza. Ale oni ho vlastně zavřeli a ta kauza byla poměrně drsná. Si pamatuju, že on dostal nějaký opravdu jako velký trest. Teď já už se fakt nepamatuju, ale omlouvám se. Tohle je téma, které opravdu jako já nemám jako připravený a nemůžu se k tomu vyjadřovat, protože to je fakt stará záležitost. To je někdy rok 2010, 9, Barták kauza. To je strašně starý. To já opravdu se omlouvám. A co si o tom myslím? Já vím, že tam byly nějaké podivnosti, nějaké zákulisní, že byl pro někoho nepohodlný, něco věděl, ale obávám se, že tohle je teď opravdu téma, které je plně mimo rámec tohoto pořadu. Takže se omlouvám. Pojďme tedy k dalšímu volajícímu, který je na telefonu. Dobrý večer. Já bych se chtěl takhle otázat nebo zeptat, co si myslí pan VK o tom, že vlastně Čína se snaží nebo by chtěla ovládnout jakoby Sibir do budoucna. No, nebo prostě zkrátka jedná se o to, že Čína už tam vlastně jakoby staví svoji infrastrukturu, má spoustu pozemků pronajatých na takových těch diplomatických 99 let a víceméně se prostě snaží se dostávat po té Sibiři dál a dál, vlastně jako v tom Rusku, kdy jako za těch 100 let nikdo neví, co vlastně jako se bude dít. Děkuju moc. Ano, děkujeme. No, já děkuji za dotaz. No, samozřejmě, protože Sibiř skýtá zdroje a Čína potřebuje zdroje. A nejlaceněji se zdroje získávají, ne když kupujete vytěžené zdroje, ale když si pronajmete území na hodně dlouhou dobu. Ne? Však to je logické. Z Číny se stává světová velmoc číslo 1 a potřebuje zdroje. A v Rusku, že Rusko pronajímá, to je zase špatně jako nastavené. Neříkejte Rusko, není Rusko. Rusko nic nepronajímá. Pronajímají majitele těch pozemků. To jsou Židé. Ruští chasidé. Profitují z pronájmu pozemků na Sibiři Číně. No, znovu. To je, ono je takové jako oblíbené okřídlené. Říkal, že Rusko něco pronajímá, Rusko něco prodává. No tak není. Rusko nic neprodává. Rusko to je stát, že jo, stát. A stát, ruský stát nic neprodává. No, to neprodává nic. To prostě je v soukromých rukách, to jsou soukromé díly, takzvané soukromé obchody. No a funguje to tak, že například, já nevím, Gazprom, i když je to státní firma, nebo některé polostátní firmy, si takzvaně udělají takzvaný záběr určitého území na Sibiři, uzavřou obchodní smlouvu s Čínou, ta Čína si to území pronajme a platí Rusku nějakou cenu. To znamená ročně platí nějakou cenu. No a je to smlouva uzavřená většinou nějakou dlouhou dobu, nějaký 99 let a podobně. Takže ano, tak samozřejmě, protože Čína potřebuje zdroje, tak hledá možnosti, kde těžit. No a když už není nic doma, no tak se poohlíží po největší zásobárně zdrojů nerostů na světě, no to je Rusko. No a Rusko, jak je vidět, je zjevně ochotno pronajímat. Už dokonce ani Rusko není
jako že by prodávalo aspoň zdroje, to znamená, že by prodávalo už vytěžené třeba nerosty, zpracované nerosty. A vůbec už to ani Rusko nedělá. Rusko už jenom pronajímá území. Tady máte území a dělejte si na něm 99 let, co chcete. No a víte, jak tady to naposledy někdo, jak to fungovalo? No přesně takhle vznikaly těžební společnosti v Saudské Arábii v 50. letech. Saudové místo toho, aby si nakoupili vlastní těžební stroje a vlastní ropné vrty a tohleto, tak pozvali americké magnáty. Jedním z nich byl J. Paul Getty. J. Paul Getty byl první americký miliardář, který si pronajal těžební pozemky v Saudské Arábii. No, takhle to Saudská Arábie dělala celou dobu. Prosím vás, to až v posledních letech, už někdy po roce 2003-2004, začali Saudové těžit vlastními silami, jinak tam normálně těží cizí americké společnosti, britské společnosti a tak dále. To znamená, to jsou území, která jsou pronajata. No a smlouvy jsou ale nastavené dobře tím způsobem, že oni z toho dostávají Arabové velké části těch zisků, takže na tom jako netrpí, ale ani Saudská Arábie jako netěží úplně sama, jako by někdo řekl, že toto je státní těžební společnost. Ta největší těžební společnost, která tam vlastně je, to je ta státní saudsko-arabská společnost Aramco, tak společnost Aramco je sice státní, je to ale pozor, je to důležité zdůraznit. Aramco je zpracovatel ropy, rafinérie. Není to těžař. Aramco, to je důležité. Ty těžební klejmy mají zahraniční společnosti v Saudské Arábii. Aby to bylo ještě více komplikované. A bohužel zdá se, že Rusko jde tady tou cestou. To znamená, bude tedy brát peníze z čínské těžby. Čína zaplatí všechno, těžební zdroje, všechno. A Rusko bude inkasovat. Možná je to motivované tou myšlenkou, že Rusko napodobí saudsko-arabský model. To znamená, my nebudeme dělat nic, my to pronajmeme a budeme inkasovat, jako Arabové inkasují z saudsko-arabské ropy. Když ji těží teda cizí společnost. Jestli to vyjde zrovna u Číňanů, kteří mají trochu jiné biznesové chápání, neuvažují jako Arabové, uvažují úplně jinak, tak nevím, mně to připadá trochu jako bezpečnostní hrozba pro Rusko ve středně dobrém horizontu, minimálně. Ale každopádně já nemůžu hradit Rusku ani ruské vládě. Oni se rozhodli jít tady tou cestou, já to nepovažuji za šťastné, ale oni zřejmě proto mají nějaká čísla, nějaké podklady. Kdyby to chtěli těžit vlastními silami, asi by to stalo obrovské peníze, které nemají, které musí dávat především do zbrojení, zejména teď ve chvíli, kdy došlo k zneplatnění a k odstoupení od smlouvy ANF, to znamená, Rusko má limitní zdroje finanční, a tak tady to je zřejmě asi nejlepší řešení pro Rusko v této chvíli. Takže dáme prostor dalšímu volajícím. Ano, do studia se dovolala další posluchačka. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Lenka. Já jsem se chtěla zeptat pana VK. Pan VK říká, že sionisti taky usilují o vytvoření velkého Izraele. Hlavní město bude Jeruzalém a mají tam vystavět nový chrám. A mě by zajímalo, proč o to sionisti usilují, když podle jejich proroctví má být tohleto zničený. A pokud jako by to připadá takový jako marná práce. A proč, když teda tohleto bude zničený, tak kde potom oni budou mít nějaký centrum řízení. Jo, protože si myslím, ne nějaký hlavní město, ale nějaká organizace třeba, která to bude zastřešovat všechno, tohle ten to světový řízení. To je všechno, děkuju. Děkujeme za otázku. Tak, taky. Zdravíme Lenku. VK, to asi doufám, že to nebude na dlouho. Nebude to na dlouho, já už jsem o tom několikrát hovořil a dokonce jsem se o tom i psal, já teď nevím přesně. Ale znovu to zopakuji. Tohle to je přesah, který už není do tady toho pořadu. To je právě v těch knihách mojich. To znamená, jsou to zvané iterace, časové iterace.
oni vědí, že se musí stát nějaká událost, aby se stala událost následující. Je to takzvaný efekt motýlích křídel, butterfly efekt. To je postulát z kvantové fyziky. Na to opravdu nemáme čas. Izrael musí být a Jeruzalém zničen, aby mohla nastat očekávaná výslednice, výsledný vektor vedoucí k naplnění proroctví. Do toho nezapojujte teď logiku, to je kvantová teorie. To znamená, oni vědí, že to musí proběhnout. Proto to je ten posunutý obraz na zdi, o kterém já hovořím v úvodu nové knihy. Posunutý obraz na zdi, to je přesně ono. Jo? Takže nemáme na to čas opravdu, toto je velmi komplexní téma. Součást toho proroctví je jasně daná, ty kroky jsou jasně dané a všechno tomu vlastně směřuje. To znamená, sionisté usilují o naplnění talmudického proroctví, které musí být přesně do důsledku naplněno, aby bylo splněno výsledné umístění jejich pozice v oblasti, řekněme, onoho světového řízení. Takže takhle bych to uzavřel a dáme prostě dalšímu volejci. Ano. Další hovor tu máme. Můžete se nám představit z tebe vysílání. Dobrý večer. Tady M. Já bych měl dotaz v rámci poslouchání vašich pořadů. Mě napadla taková otázka, kterou si nevím rady. Tedy, když zárasa především byla správci zotročená nebo již vytvořena Bohem, navržena Bohem jako otroci. Kdo byli první otroci? Která změna osudu, teda máme ve své kapacitě a ve schopnostech svůj osud. Tedy historie je o vývoji způsobu zotročení a udržení moci a tazní. A teď otázka... Já vás přerušuju. Já jenom přesně na tady to, co se ptáte, já odpovídám v té nové knize. Je to celá jedna kapitola. Takže na to opravdu nemáme čas. Jo. Poslední podotázku. Multikulturalismus je hra na bohy. Správci. Nenaštvou teda bohy. Každá rasa teda má nějaký úkol. Proto jsou ty různý rasy. Takže jestliže správci si hrají multikulturalismem na genetiku, nenaštvou bohy. Na to zodpovídáte taky v té knize. Tam je na to odpověď naprosto jasná. Děkujeme na shledanou, mějte se hezky. Děkujeme za dotaz. No, prosím vás, tohle jsou otázky, které jsou plně zodpovězeny v té nové knize. Naprosto jednoznačně všechno vlastně ty otázky, které byly položeny, tak jsou zodpovězeny v té nové knize. Ta otázka je položena trochu špatně. Nemluvme o bozích, nemluvme o multikulturalismu, o jiných různých rasách. V té knize je to jasně uvedené. Pokud budou potom někdy nějaké dotázky v budoucnu, tak můžeme na ně odpovědět v reflexi vlastně na tu novou knihu a tak dále. Ale opravdu, abych tady jako opakoval věci z té knížky, to asi nemá smysl. Já říkám, pokud má někdo to zájem až takto hluboko, tak má možnost vlastně si tu knihu pořídit a je to tak komplexní téma, ta kniha má 200 stran, bylo třeba tam všechno vlastně probrat, všechno ze všech možných úhlů, takže tady opravdu na to jako není prostor, jo, takže tak. Můžeme tedy dalšího volajícího. Jste ve studiu, dobrý večer, můžete mluvit. Dobrý večer, Petr Lustu, telefonu, zdravím všechny. Já nemám žádnou složitou otázku, jenom bych měl nějakou technickou korekci. Tam ta trefná asociace mezi těmi údajnými 2 miliony hrobů a tou písní, tak tam bych chtěl říct, že tu píseň naspívala paní Marie Rotrová a jmenuje se Řekni, kde ty kytky jsou, nicméně v tom nějakým posledním refrénu je taky, kde ty hroby jsou. Takže to je jenom taková technická. To je všechno. Mějte se hezky. Děkujeme. No, paní Rotrová, ano. Ty české zpěvačky vám tam, takže ano. Je to přesně tak, no. Jako to asociace mě hned napadla, jako jo, že to je z té písničky, takže naprosto klasicky, no. Ještě než zatelefonuje další posluchač, tak přišla také jedna SMS zpráva. Informace pro pana VK a posluchače. Pokud jde o trikoloru, referendum a Evropskou unii, doporučuji si přečíst program. Trikolora vystoupit nechce, stejně jako SPD. Její postup připomíná ODS po přijetí Lisabonské smlouvy. Tváří se, že chtějí založit frakci.
Evropští konzervativci a reformisté a měnit Evropskou unii zevnitř. Přečtěte si program Pěkný večer, Miloš. Já souhlasím, to je velmi trefně řečeno. Ale je tu další hovor, jste ve vysílání, dobrý večer, můžete mluvit. Dobrý večer, já se chci zeptat na toho Ježíše, jestli mám napsat Ježíškovi, nebo... To je nějaká recese, ne? Asi recese a rovnou vypadl, ale máme dalšího volajícího. Ne, já se chci zeptat na toho... Ježíš. Není to zřejmě recese. No. No, Ježíš přijde 24. prosince. Tak, dáme dalšího posluchače. Ano. Teď nevím, další posluchač zatím zavěsil, tak počkáme, než nám vytočí telefonní číslo. Budeme se modlit, až nám zavolá znovu toho Ježíše. Ano, až nám zavolá opravdovou otázku, protože je posledních pár minut a to je opravdu příležitost pro vás, posluchače Svobodného vysílače CS. Tak, teď vypadá, že někdo zvoní, nebo to jsem to mi zvoní v uších. Opravdu ne. Zvoní. Tak, jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jiří. Prosím vás, já chtěl stranou jako VK, jaký má názor na znovuzvolení Donald J. Trump v příštích volbách. Jako jo, já si myslím, že jako hoši z GRU se tako pohlídají. Jaký si myslí, prostě, že má šanci Donald Trump prostě být jako reelected? Zvolený, tady ten celý impeachment byl tak podle mě dělaný jenom jakože jako, jo, aby prostě, a takhle jakože ta demokratická strana tam také zřejmě nemá nějaké jakože silné, určitě mír jako nebude, takže jaký na to prostě má názor, kdyby třeba měl sázet nebo takhle prostě, děkuji moc. No. Já vám na to odpovím jednoduše, Donald Trump bude zvolen, samozřejmě, tak je to dané v iteraci. No to si myslím, ale... také, no, takže... Ale jak říkám... Dobře, děkujeme, mějte se krásně. Na shledanou. Jenom chci říct jednu důležitou věc, že existují, vlastně já to píšu i v té nové knize, takzvané iterační body, to jsou vlastně události, které mění chod dějin. A jsou to drobnosti. Nejsou to třeba vyhrané války nebo já nevím, nějaké události, které byste očekávali, že se třeba někdo narodil. A tím, že se narodil, tak se změnil chod událostí. Ne. Ty iterační body jsou tak drobné, jako třeba, že někdo vstane z postele jinou nohou, než vstává normálně. Tak vznikne iterační zlom. Jenom kvůli tomu. To znamená, to je ta kvantová úroveň. Řeknu jenom příklad. Určitě jste někdy v životě, vy, co nás posloucháte, se dostali do situace, že jste měli nějakou nehodu. Někam jste lezli, někam jste spadli a jen tak těsně jste se hlavou nenarazili na nějaký ostrý předmět. A nebo jen tak jste třeba vybrali rovnováhu a nespadli jste z okna při mytí okem. To znamená takové ty náhody, kdy si říkáte, no to bylo těsně a takhle. To jsou právě ty takzvané iterační zlomy. Tohle, když se vám stane a dopadne to dobře, tak máte obrovské štěstí, protože v té druhé iteraci časoprostoru jste právě se zřítila, nebo zřítili. Ale nevíte o to. Ale pozor, je to umístěno ve vašem mozku, ve vašem nevědomí. To je právě ta záhada nevědomí, o kterém já vlastně píšu v té nové knize, kdy člověk má v mozku informace, o kterých ví, že jednoznačně je nezažil. Ale staly se na kvantové úrovni. To znamená, že to, že momentálně je iterace nastavená tak, že Donald Trump bude zvolen, neplatí úplně pro všechny z nás. Někteří z nás budou v iteraci, kde Donald Trump nebude zvolen. A pokud teď vás to úplně šokuje, říká si, to je, to tomu nerozumím,
No, to je právě to, co je tak velmi těžké na pochopení na kvantové fyzice a na takzvaných superpozici. To znamená superpoziční paradox. No, vím, že probírat tady to téma by bylo hodně komplikované, nad tím mají problém se zamýšlet i mnozí fyzici, mnozí vědci, snaží se to jakoby ukotvit do nějakého rámce našeho fyzikálního světa. Každopádně člověk je vystaven několika, řekněme, iteračním podnětům, které se mohou naplnit úplně jiným způsobem, než se očekává. Každopádně Donald Trump nemá žádného konkurenta momentálně teď ve Spojených státech. Takže byl by ohrožen pouze v jedné jediné situaci, v jedné jediné chvíli. Kdy by proti němu byla nasazena jako protikandidátka žena? Pokud by byla, a teď nemluvíme o Hillary Clinton, jako jo, to ne, ale žena. Pokud bude nastavena žena proti němu, tak on prohraje volby. Tak je to dané. Pokud bude proti němu kandidovat muž, a to je jedno, jestli to bude Joe Biden, který je zatížený korupčními skandály na Ukrajině, to je úplně jedno, nebo to je někdo jiný, tak zkrátka demokraté nemají šanci. Donald Trump vyhraje volby. No, takhle bychom to tedy, tato téma uzavřeli a pustili bychom do vysílání ještě někoho. Pokud ano, někoho dalšího posluchače, který ano, já bych jenom, s dovolením doplnil, že nemíme okna sami, ale na tuto činnost si zjednejme někoho jiného, třeba tchýni. Myslím, že s oběma iteracemi nebudeme mít žádný problém. Tak dáme dalšího posluchače. Jste ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, tady Honza. Já bych se rád zeptal pana VK ohledně při cesty úniku. Podzem, to je jasný, do vesmíru víceméně jasný. A ohledně singularity. Já si ještě umím docela dobře představit, jakým způsobem to vědomí v té neuronové síti bude fungovat. Ale vy tam říkáte nesmrtelnost potom toho vědomí. No já, když o tom přemýšlím, já si říkám, že to je hodně, ale limitovaný potom tou technikou, kde to vědomí bude uložený. Ať už z hlediska napájení, že jo, musí tam být nějaký zdroj napájení, z principu entropie, všechno se postupně rozpadá, jako ten čip může vydržet rok, dva, ale přece nevydrží 50 nebo 100 let. Takže si myslím, že ta údajná nesmrtelnost není zas na tak dlouho. Kdo by se o ty stroje vlastně staral, když bychom se všichni dostali naším vědomí do těch strojů? Stroje by se zase o nás pátra starali, jo? Stroje. Zase stroje. Znovu, já musím zdůraznit jednu věc. Vy se díváte na filmy z Hollywoodu a vy si neuvědomujete, že se díváte na programovací videa. Oni vám to všechno říkají dopředu. Film Prometheus, rok 2012, říkají vám, kdo je stvořitel člověka. Znovu, Terminátor, říkají vám, kdo převezme výrobu těchto strojů, které obsluhují stroje, inteligence, která je ve strojích. To znamená, stroje opravují stroje. Díváte se... Přesně tak, takže to jsou právě tady ty momenty, na které jako lidstvo je připravováno z mnoha úhlů a z mnoha pohledů, jenom jako člověk to nevnímá úplně až do těch samotných důsledků. No, takže tak. Dobře, no ale v tu chvíli ty stroje potom nás stejně vypnou, potom proč by nás udržovali při vědomí, jako co by z toho měli? No to... Tak vám děkujeme, ještě další... Ne, já na tady to musím odpovědět. Na tady to ne, já záměrně nechávám tento telefonát ze Švédska, aby jsme se... Ano, jistě, já děkuju, mě to také stačí, nechám prostor dalšímu. Mějte se hezky. Já jenom chci říct, že na tady ten, že ty stroje, že někoho vypnou, je odpovězeno právě v té nové knize. Je to kapitola o takzvaném hexatestu. Stroje vás nevypnou. Stroje budete vy. Stroje nevypnou stroje. Člověk nevypne člověka. To je hexatest. Máte to v té nové knize. Znovu bych to mohl tady citovat. Já říkám proč, k čemu bych to opakoval. Pokud lidé o to mají zájem, mají to tam popsané. Takže... Ještě nevím, zřejmě co. Náš volající chce něco dodat. Volá opět ze Švédska. Ano, dobrý večer, všechny ale zdravím. Není ještě na telefonu. Můžete tedy vy, já to potom
já potom dám prostor i volajícímu ze Švédska. Tak mluvte vy, jste ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, volám se Madeleine, všechny zdravím a děkuji vám velmi za pořad. Chcem len dodať k tej migrácii, že vo Švédsku napríklad tento týždeň, jenom v pondeli, byli 3 bombové útoky a doteraz bolo 37 bombových útokov za tento rok. A to väčšinou ako víme všechny, že to sú migranti, pretože doteraz neboli tieto bombové útoky až do roku 2014. Bolo to veľmi ojedinelé. Ale teď sa začali ako na bežiacom páse. Ešte by som sa chcela krátko opýtať pána Veka, odbočím od témy. To predstavenie v Cerne, ktoré bolo také, ako to bol nejaký satanistický rituál, alebo to bolo asi pred rokom, alebo pred dvoma. Čo si o tom myslíte? Alebo ja som nepočula, že by ste o tom rozprávali, nebo co o tom víte? Tak by som sa chcela ako zeptat na ten rituál. Dobře. To predstavenie. No, děkujeme za otázku. To bylo představení, to nebylo CERN, to bylo, sice to bylo ve Švýcarsku, nebyl to CERN, ale bylo to otevírání, slavnostní otevírání Gotthardského tunelu, kde bylo představení se satanistickými symboly. Máme o tom článek na Aeronetu. Ne, jeden, dokonce několik. A samozřejmě to je znova, je tam odkaz na ty věci, o kterých já píšu v té nové knize. No, znova. Protože celý ten rituál byl okultní charakter, byl tam zobrazený Lucifer, to znamená pál, padlý anděl, byl tam pastýř, byl tam světlonož, to znamená archetypy těch typů. No a to všechno, co tam bylo vlastně zobrazováno, tak někomu to připadalo jako propagace nějakého satanismu a tak dále, a to není satanismus. Byl tam vlastně ten model onoho Bafometa, ta kozlí hlava, tohleto, a Marály vlastně to divadlo. No ale tohleto jako nejsou satanistické symboly nebo nějaké vyznávání satanismu, i když také samozřejmě ty symboly se používají, ale jsou teze vysílání signálů, vzkazů, teze globalistů, protože toto je součástí kabaly. Kabalistické představy. No a samozřejmě, že tunel, otevírání tunelu, to je samozřejmě symbol spojení světu. Průchod světu. No a někdo si třeba řekne, že proč zrovna jako takový tunel, proč takové parády u toho. No, je to také kvůli tomu, že ten tunel totiž bude mít také jiný účel, než jenom kvůli tomu, aby tam jezdily vlaky. I jiný účel. Ale na to nemáme teď čas, aby jsme o tom hovořili, protože jsme zapadli úplně do jiného tématu. Dáme prostě dalšímu volejcímu, pokud ano. Tady máme. Ano, já poprosím, aby vaše posluchačka zavěsila, protože na drátě máme ještě dalšího volajícího, jak už jsem říkala, je to volající ze Švédska, který chtěl ještě připomenout nějaké informace k tomu, na co se ptal. Dejme mu tedy poslední prostor. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Ne, ztratil se nám už. Oni totiž, jak visí za sebou na drátě, několik lidí najednou, protože telefon je úplně zahlcen. Máme možná jiné. Je to jiný telefonát, dobře tedy, tak na závěr to bude úplně jiný volající. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Prosím, jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. Ano. Hezký večer. Aha, dobrý, tady Dagmar Moravy. Mám takové otázky. Teď v Praze se pořádá každý podzim signál festival.
Je to takové jako blikání se světýlkama, promítání světel na kostely a tak. Co si o tom myslíte? Já jsem měla takový divný pocit, že jsou to nějaké podvědomé jako působení na mysl a tak. To je jedna otázka. A pak jsem si chtěla zeptat... Máme jen pár minut. Ano, tak jsem se chtěla zeptat, jestli, nebo názor, já jsem četla knihu Pavla Steigera, je to jako, to je křesťan protestantského směru, charismatického, nebo takové jako novodobé, novozákonní, a on napsal knihu Zápas o duši, pak vydával časopis a vlastně rozebírá tam proroctví ze Zjevení a z Daniela a vlastně je to psáno už v letech někdy 80. nebo 90. letech a je to vlastně, vede to k tomu, že už se tvořila Evropská unie v té době a má to vlastně podle toho proroctví dopadnout tak, že vznikne novodobá římská říše. Jestli o tom něco víte, nebo jestli to tak vidíte taky. To by asi zatím bylo vše. Děkujeme za poslední dotaz. No, je to všechno strašně komplikovaný. No a zase. A už zase to... Tak máš světelný signál, já ti hodím světelný signál, VK, jednal se o Prahu a nějaký festival. No jasně, ale prostě já tady zase slyším zase nějaký zvuky. No. Aha, tak máš se zvukový prostě signál dokonce. Nevím, zkus odpovědět, jestli třeba i sám sebe budeš slyšet. No halo? Ano. Ano, ano. My se slyšíme vzájemně, tebe také. Tak, já nevím, jestli mluvím do zdi. Halo? Standardně tě slyšíme. Nevím, ano. Jestli, Helenko, prosím, ano, můžeš četnout. Ano, slyším také. No, dobře. Dobře, no, přerušovaně. To je jedno. No, já jsem slyšel vlastně o těch světelných signálech. Já jsem ty světelné signály neviděl, nevím, co je promítaný. Důležité je taky si zjistit, jaká organizace to dělá, jestli to náhodou není zase nějaká pouliční performance, aby se vytáhly peníze takzvaně z rozpočtu na městě, magistrát, jo, taky důležité, protože dneska jako se dělají různé akce, různé věci, jak prostě získat peníze na nějaké záležitosti od magistrátu. Každopádně by se musel zjistit, jaké to byly obrazce, co to bylo, jestli k tomu hrála nějaká hudba, jestli tam byly pokusy o vysílání nějakých takzvaných grafotomů, případně zvukových audiotomů. Takhle na dálku, já to nedokážu říct. Jako jo, to by musel být nějaký odkaz. Takže bohužel na to nelze přímo úplně tak přesně odpovědět. Takže máme 22 hodin, já teda předpokládám, že nemáme dalšího nikoho na telefonu, takže já bych se rozloučil. Máme celkem 14 lidí čekajících na dovolání se a jednoho máme ještě na telefonu v tuto chvíli. No, tak je na vás, jestli je poslední otázka. Může být poslední otázka, být. No, pokud to je stručnějšího, protože další studio čeká, takže dobře. Něco stručnějšího. Uvidíme. Pokud je stručná, můžete hovořit, jste ve vysílání. Dobrý Halo. Večer. Dobrý večer. Chtěl jsem se zeptat, jestli ten případ toho židovského národa není vlastně o sebeobětování a spíš jde o to jako chápat, že jestli je to tak, že oni se potřebují obětovat cizíma rukama, oni to nemůžou udělat sami a to k tomu směřují všechny věci. Děkujeme za otázku. Děkujeme za otázku. Já na to, pán se ptá přesně na ty věci, které jsou v té knize zvláštní. Tam to všechno najdete, tam přesně je dáno vlastně, jaká je úloha, proč je židovský národ vyvolený, to je přesně v té knize, jaký je jejich úkol, jaký je jejich účel, o co usilují. To je všechno tam uvedené. A to opravdu nemáme čas tady to rozebírat v našem pořadu. Já bych to teda ukončil. Máme minutu po 22. hodině. Já se tady rozloučím s tebou, Vítku, i s tebou, Helenko. Doufám teda, že dneska
jsme lidem poskytli nějaké zajímavé, aspoň minimálně nějaké zajímavé informace. No a pokud budete mít náladu a chuť, tak se uslyšíme opět za týden po 19. hodině v pátek. Opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Do té doby vám přeji krásný týden, krásný víkend, no a pro tuto chvíli i krásnou dobrou noc. Já se také připojuji v rozloučení, mějte se všichni krásně, děkujeme vám za přízeň, že nás posloucháte, že nám voláte, že nás i sdílíte na sociální sítě. Budeme rádi, když tak budete činit i nadále. A zdraví vás Vítek od mikrofonu, děkuji Helenko za vysílání, tobě VK za informace. A vám, milí posluchači, za přízeň a i za to, že se k nám připojíte i příští pátek po 19. hodině. No a samozřejmě sledujte program i Svobodného vysílače, protože pro vás chystáme poutavé, zajímavé, inspirativní a podnětné pořady i během příštího týdne. Vysíláme 24 hodin denně. Takže to by bylo všechno. Děkuju, mějte se krásně, hezký víkend, případně dobrou noc, případně další poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Těším se opět na slyšenou příště. Hezký večer. A jako tečka na závěr také mé poděkování jak tobě, VK, tak tobě, Vítku, a samozřejmě vám všem posluchačům Svobodného vysílače CS i těm, kteří v tuto chvíli neslyšeli, protože během vysílání z důvodu technických problémů neměli tu možnost a uslyší nás až z archivu. Mějte se hezky a naslyšenou.